Ajky lidičky, já vás teda vítám u dnešního po dlouhé době hraní D&Dčka. Dnes jsme tady všichni, i když Abaddon Andy má obrázek, je v bojových podmínkách, takže je tady tak jako trošku z dálky. Vlastně blíž než předtím. Že není z dálky, on je víc zblízka, ale... No, to je jedno. Kdo ho neviděl, tak se ho může představovat reálně. Blízko a přece tak daleko. Jo, takže jsme tady v plné sestavě. Máme tady Mrkvena, Sayori, Auroru, Verda a Abedo. Co se směješ? Ne, jenom, že si uvědomil, že když byl v Dánsku, tak k němu se snaží dostat než teďko. Ty, nesměj se, nebo tě vylechtám. Já tě vylechtám. No, my máme taky doma trošku bojovější podmínky, ale ještě nespí, takže uvidíme, za jak dlouho mrkev odběhne. Takže já se o to... Tak no. Chvíčku, až budeš dělat rekryptovitaci, tak já ho odnesu. Jo, ale vám nejde vidět, no a to je jedno. Ale je za náma malej, takže on tam to a... je to po dlouhé době, co bude D&Dčko a jak si, já se úplně zapomněla, jak se to hraje, takže dobrý. Takže bude velká improvizace dneska. Budeme se do toho muset nějak dostat, takže v pohodě. To máme... co máme v plánu? Mrkev, řekni nám ty odkazy a tak dále. A plány a takové. OK, hele, vítáme vás tady. Já mám zase o něco delší vlasy, protože jsem se už asi přes půl roku nestříhal, což je samozřejmě zajímavá věc. A je pěkně dořezaný, ale to nejde na štěstí vidět. Nikdo nic neví, to ví jenom tady. Hele, co se týče sociálních sítí, můžete následovat na YouTube, kde máme všechny záznamy, všechny videa z našich streamů. Máme tam i nějaké věci navíc, které na streamu nebyly. Mám dojem, že to byly jenom jedné nebo dvě. A pak máme samozřejmě Instagram a Facebook, kde dáváme informace ohledně toho, co plánujeme, dáváme tam notifikace o streamech a tak dále, takže pokud nejste na Discordu, což pokud můžete být, tak se tam samozřejmě přidejte, tak dáváme ty informace na naše sociální sítě. Pak máme, právě jak už jsem zmínil, Discord, na kterém je valná část naší komunity. Samozřejmě někteří lidi tam nejsou, někteří jsou jenom tam, nechodí na streamy, ale jsou tam lidi, kterýma se bavíme o RPGčkách, o hrách, o různých tvorbě map teď poslední dobou, o různých systémech a všechno možného se tam dá probírat i mimo RPG, tak třeba můžeme se bavit o jídle, je to na vás. A jedna z novinek, co máme, ještě to není... Ale jídlo je fajn. Jídlo je fajn, samozřejmě, jídlo je fajn. Jedna z novinek, kterou máme, jsou audioverze na Spotify, nově i na Apple Podcast. Byl to trošičku porod, ale podpora byla naprosto pohodlná, takže nás tam přidali. A Google Podcast, takže tam všude jsme, tam nás můžete, já jsem říct sledovat, ale spíše poslouchat. To je, co se týče našich sociálních sítí, kde nás můžete sledovat. A teďkom, co chystáme? V pondělí 12.4. startujeme naši... Počkej, to bylo dítě? Startujeme naši novou sérii Zapovězené země, které se budou jmenovat asi něco jako... Nechce se překvapit, ale co to tady přišlo? Ahoj, co chceš? Jo, takže Zapovězené země, které se budou jmenovat Nechte se překvapit, to je dobrý název. Ne. Ale já jsem si hrál něco jako Zapovězená poušť, nebo něco takového jsem si hrál s nápadem, ale uvidíme. Ještě. Takže to bude 12. v pondělí, budu tam já to povedu, bude tam Verča, bude tam Saju a měl by tam být i Andy. Hele, máme nový DMko. Matěj, ale musíme spát? Saju má podporní DMko. Takže na to se určitě těšte, bude to, nechci říct, dlouhá série, ale no, nemáme naplánovaný nějaký začátek a konec, takže jak to pojede, tak to nějak pojede. Když už to bude nuda, tak to vypneme. Až umřem, takže dobrý. Takže tak jedno sezení, jo? Jasný, v pohodě. Moje Belinda Třešínková se asi dílo se vydrží přijímat to. Ale já mám s mojí postavou velké plány. Budeme hrát na hráči, my jsme měli nulté sesení, takový offline. No. Domluvili jsme se, že budeme hrát na poušti, budou tam palmy, zapovězené chrámy, což je jako super, že máme úplně jiný svět, ale to vůbec nevadí, protože budeme hrát něco ve stylu Konana, to znamená, tam budou běhat nahatí mackové, sválnatí a budou nás mlátit sekerama. Poušti? Jo. To je docela zajímavý. Jo. Počkej, Maty. Takže armáda mačomenů tam bude.
Tak a znáš Konana? Jo, trošičičič. Tak tam, tak to víceméně v poušti je taky, takže. Jo. No tak to bude zajímavé. Pik klády tam budou. A víceméně jsme se vymysleli, co se tam bude dít, tak trošku. Jo, to pak ještě musím probrat s Endym, pokud nepůjde spát postupně. Zlatičku, prosím. Pojď, Mati, pojď si sednout ke mně. Chceš ho? Jo, ale já budem papír. Ale má jít spát, ne kreslit. Já vím, ale pak kreslení je důležité. Ale kreslení, spánku. Pojď, na chyčku. Já chápu jako kreativní činnost, sice super, jo, ale co spaní? Na chyčku jdeme spát, jo, Mati, jinak kreslení. Jinak další věc, co máme, tak máme affiliate. Když dáte seba, budete mít krásný, úžasný ikonky. Můžete mít krásný, úžasný emoty. Já už mám přilbičku, já už jsem třetí tier, takže já už mám přilbičku. Já už jsem přešla ze sedláka přes barda až po pěšáka nějakýho asi, hádám. Jakého strážníka, vojáka, strážník. Lejlono, lejlonský voják, ano. A další, co se ještě můžete těšit, tak asi bych to viděla na konec dubna, ten můj level 20 one shot, protože budu mít dovolenou. Poslední týden v dubnu, takže bych to viděla někde tam. Někde. Takže to se taky můžete těšit. Ať jsem z toho nervózní teda dost. No, teď jsi z toho zmatený, teď ho vidíš na třech věcech a nevíš, co je z toho, že? Ano, tam je taky tato. Mati, a chceš něco ještě vidět? Já ti pustím ten stream tady a budeš to úplně v háji. Mimochodem, mrkvičko, máš odkazy pak na ten Google a na ten Apple, že bychom to hodili taky do bota potom, později? Apple, určitě, Google nikdo nepoužívá. A nebo můžem dát jeden odkaz a tam si vyberou. Na tom. No, však jo, to jsem chtěla hodit jakoby k tomu odkazu na Spotify, že jo? Jo, ale jakože v tom jednom odkazu si vybereš, jak chceš službu. Jo, takhle, jo, okej, dobře. Děkuji ti, že to bude vyrobit, já to pak mrsknu do bota. Vyrobím všechno. Takže máme všechno asi, co jsme chtěli, takže pomaličku já udělám nějaký recap a asi se na to můžeme vrhnout, když někteří z nás by měli už spát. Mm-hmm. Tak já jdu, no. Už máš povečerničku, že jo? Marky, ty bys měl taky spát, víš to, že jo? Ty bys tady taky neměl být. A já už jsem měl 18, ten pohodě. Možná. Teďka už tak nevypadáš. Dobrý, tak já udělám takový ten to zrekapitulování. V minulých dílech jste viděli. Jelikož si to už celý nepamatuju, tak na základě informace od Stridera, Verčinýho táty, jste se vydali do lesa kamenné zahrady, nebo do hvozdu kamenné zahrady za starou druidkou Boromilou. A ta vás poprosila, než vám pomůže a dá vám nějaké informace, které jsou pro vás velice důležité, abyste se podívali, co se děje u zelené dračice. No, u zelené dračice se toho opravdu dělo hodně, protože na zelenou dračici útočili nemrtví a nekromantku jste opravdu v lese našli, která ty nemrtvé vyvolávala, ale zdrhla vám přímo mezi prsty, by si je dalo říct. Nevíte sice přesně kam, ale takový malý hint máte, protože jste se ji snažili pronásledovat, ale byla rychlejší než vy. Já vím, že tam je táta. Takže jste se vydali vlastně k zelené dračici. Jenže než jste vůbec cokoliv mohli v jejím brlohu dělat, tak zelená dračice byla posednutá černým drakem černosmrtěm, který je drakolich a vyzývá Mirkula, boha smrti, zmaru a tak dále a tak dále. A takže to nevěstí nic dobrého. Na základě toho jste sice se snažili získat nějaké indicie, které byste v tom brlohu mohli najít, ale bohužel s řadou nešťastných příhod se vám to nepodařilo.
Takže jste se vydali zpátky do Leynonu, kde jste zjistili další informace. A, nebo spíše, jste zjistili, co se stalo za tu dobu, co jste tam nebyli. V noci Leylon napadla kostěná loď s talosovými kněžími na palubě. A zničili střechu chrámu Bora. Snažili se dostat do města, ale jejich vpád byl odražen. Takže tím pádem naštěstí nic z velkého zásadního se nedělo. Ale je to hrozba, která stále visí nad Leylonem. Co se asi bude dít dále? Zvěsti, co ve městě kolovali, hlavně od nové velitelky stráží mist, jste zjistili. Tak kostěná loď byla vidět i u bronzového chrámu. Bronzového chrámu, který obývá bronzová dračice, již organizace dříve chránila celé mečové pobřeží od pirátů. A takový draci bývají občas i poklad. Jen taková vsuvka. A další věcí, kterou jste zjistili, že na velké cestě, která vede z Letohradu do hlubiny, se u bažin mrtvého muže v jedné tvrzi usadili banditi, kteří útočí na projíždějící karavany a obchodníky. A taktéž tam byli by jedné mrtví. Z tohohle máte teda několik cest, kam se teda můžete dneska nebo cokoliv vydat. Už si přímo nepamatuju, jaký byl váš přímo další plán, ale máme 27. Kithorna, skoro 6 hodin večer, už do hodinky se začne stmívat, takže záleží na tom, co vy budete teda dělat. A myslím si, že můžeme začít. No, já myslím, že my se ještě nakonec naposled skončili v hospodě, pokud si nepamatuju dobře. Vy jo. Já už si a šli jsme domů. Nepamatuju jako. Ty jsi, vím, že Mrkven se Silou byl v hospodě, pak šli domů. Mm-hmm. Ano. Mrkven tam koupil halušky v hospodě a Mrkven se Silou by měli být doma. Ano. A my jsme tam dorazili pak taky, po tom, co jsme šli do hospody. Všichni. Mm-hmm. A přičemž Abaddon dostal dárek a pak objal Auroru. Oh, ano, vlastně, pravda. Takže teďka asi se chystáme, tak co teďka, odpočineme si a pojedeme tam zítra k tomu chrámu, nebo co to je to dneska rovnou? No z toho, co jsme slyšeli, tak ta loď utečila v noci. No právě. Tudíž... Já bych tu počkal, jestli zaútočí a jestli ne, tak přes den se můžeme jít kouknout na ty bandity, ty karavany a v noci pak vyrazit na druhou stranu, za lodí. To zní jako plán. Chceš tam vyrazit v noci, když tam ta loď třeba nebude? Očekával bych, že jestli útočí v noci, tak kotlí spíš přes den. Ale určitě bych tady přes noc počkal. No. Jestli utočí v noci, potkáme ji už dneska. Já myslím, že tam bylo, že tam byla přes noc zaparkovaná, já nevím, nějak to slyšeli, že tam byla přistavěná. Něco takového, něco s nocí tam bylo. Oni utočila v noci na Leylon, ale u toho chrámu ji viděli i přes den, i přes noc. Jo, takže jako... Takže to nemá pravidelný jakoby čas, nebo dobu, kdy tam je v podstatě, dobře. Jo. No tak jestli chceme ale hlídat, jestli přijde, tak asi bychom měli jít aspoň k dokům, aby jsme to viděli jako zdáleka, aby jsme byli případně hnedka po ruce. Kde si chceš lehnout po doku? Kdo řekl, že budem ležet? Jestli chceš hlídat, tak při hlídce se neleží, Abaddone. No ale nemůžu, jsou tady stráže, ne, aby hlídali. No pravda, že když se bude něco dít, tak to asi uslyšíme. Jo. A víc jsme řekli ty i mist, aby tam posílala stráž, když tak nás zbudila, kdyby něco. Pravda.
Už tak ještě pošlu zprávu, snad je ve věži kousek nad náma. Já teda si půjdu lehnout a odpočívat, kdyby se náhodou něco dělo, tak ať když tak jsme odpočatí. Já si teda svléknu ze své zbroje, odzbrojím se, schoulím se na bobří kožešině u krbu. Mezi polštářky nějaký, tam jsou nějaký polštářky pro nás. Mezi ně a usnu. Tam pohodlně vybavený sila se činila, jo, takže... Takže i pro kočičky tam něco je, to je dobře. Dobrý, tak já to jako asi zhrnu úplně v rychlosti. Noc byla relativně klidná. Občas jako kdo měl nějaký takový jako lehčejší spaní, tak mohl jenom slyšet procházející stráže okolo. A protože ty jako jak si v těch jejich zbrojích taky občas cinkají, že? Ale jako podle toho té frekvence, tak jakože chodili častěji, jejich více jsou posílení, ale jinak vypadá, že noc byla přečkána už v klidu. Takže vlastně noc byla v klidu, takže já to už dám na ráno. Mhm. Já stanu trošku dřív než ostatní. Mhm. A začnu tam potichu, abych nezbudil. Když ono to moc potichu nejde, jo, protože je to plátvá zbroj. Začnu cinkat svojí zbrojí a začnu si znovu leštit, protože včera jsem ji používal, že jo. Tak čistit, leštit a připravovat na dnešní den, ať září. Mě samozřejmě nešlo neprobrat, ale já jsem tak jako jenom otevřela oči, viděla jsem, že se nic neděje, tak jsem zase usnula, zabrala. Ještě. A vstala jsem pak až s ostatníma, když vstali všichni. Mrkven ten ještě pochurpává nahoře. Sila už pomalu v kuchyni chystá nějakou snídaní. Můžu ti nějak pomoct, Silo? No, to by bylo dobré. Co vy kočky vůbec snídáte? Vajíčka? Klidně, můžou být vajíčka. Žijo, Birde. Tak jsem neměl. Včera jsem tady na trhu nějaké koupila, tak... Super. Tak já ti pomůžu se snídaní, ať to neděláš sama. Tak budeš pomoct a já se za chvilku vrátím, já si jenom odskočím do chrámu. Dobrá. Než budou vajíčka hotový, snad jsem zpátky. Já si vyrazím do chrámu. Torova chrámu. Budu obhlídnout situaci. Protože jsem tam ještě od té doby, co zničili tu střechu, nebyl. Že ráno vlastně v tvým chrámu, Thorovém chrámu, není zase tak jako velice rušno. Čas nějaký trpaslík tam posedává, ale... Jak jsi, víš, že prostě Thorův chrám mívá modlitby většinou večer? Já tak jako jdu, leskne se mi to brnění, že jo, tak zdravím každýho, koho tam potkám, zdravím, krásné ráno. Tak jako všichni hnedka, jak tě vidí, tak jako uznale, prostě kouknu na to tvoje brnění s tím znakem toho Thora, jo, takže všichni úplně si tě hnedka spojí, že tam patříš, jo, takže jako všichni jako tak jako uznala, jako on fakt jako moc jich tam není, on tak možná 6 paslíků tam poposedává, jo, takže tam jako fakt není moc živo ještě takhle brzo ráno. A dokonce i Pajdal tam teďka vychází ze dveří ze zadní části chrámu. Úžasné, vás jsem hledal, Pajdala, krásné ráno. Dobře. Ty víš, proč jsem se zasekla, jo? V pohodě. Zdravím. Birde. Díky, že jsi mi tady zařídil tento chrám. Ale tak maličko, musíme šířit tu správnou víru, že?
Určitě. Nech to je milosti, bohužel tady vidíš, když se kouknete nahoru, tam opravdu obrovská džuzna, jo. Prostě, jak je to fakt probořené, došky prostě jsou na, už je to vyklizené, jo, ale došky pryč prostě, trámy, jo, tak až na tady tu díru. Čekal jsem to horší, tohle to nebude takový těžký opravit. A remeslníci místní jsou celkem šikovní. No dokonce jsem se koukal, že to tady docela jako rychle probíhá ta rekonstrukce. Ale to bylo to strašné, snažil jsem se, modlil jsem Zektorovi, aby to tady jako, aby odvrátil ten útok, protože blesky metaly a všechno do našeho chrámu a pak i směrem k věži. A... je to strašný, když proti tomuhle chrámu zrovna blesky, ale my jim to oplatíme, až na ně přijdem. To jsou ti zpropadení Talosovi kněží. Fuj, Talos, poprvé si tam fakt odplivne. Prostě a jediný pravý bůh blesku je Thor a ten je ke všem milostivý a neníčí všechno jen tak, jak Talos. Fuj, a znovu si odplivne. Jako byste mi to sebrala z jazyka. Jinak se tady nic nestalo, kromě té střechy? Ne. Co se budeme povídat, ta střecha už stejně potřebovala opravit trošku. Ono je škoda, že my jsme ji zrovna opravili, takže... takže... No. Jako, už jsme se tady jako Thorovi modlili, že konečně nemusíme, tady nám nezatíká za kabáty a teďka zase nám zatíká, no. Naštěstí vypadá, že je teďka sluníčko, takže... Navíc to máme teďka blíž, nahoru. Jo, to určitě. Thor se na nás hrát bývá zvrch. Dobře, kdyby něco, neváhejte mě kontaktovat určitě. Rád přijdu pomoct, kdyby bylo potřeba. My se jdem pomalu připravit na výpravu. Určitě, kdybyste to vyřídili s těma Talosovýma, fuj, kněžíma, tak by to bylo fajn. Budeme se snažit, jestli je však najdem. Doufám. Budu se za vás modlit. Děkujem, to určitě pomůže. Tak na viděnou. Otočím se na patě a vyjdu zpátky a běžím za vajíčky. Tak už prskají na ohýnku, se line vůně, čaj se vaří. Aurora chtěla něco? Já jsem to pomáhala jenom sile, že jo, s tím vařením a tak. A pak když bylo víceméně, když už mě nepotřeba, tak jsem se jenom navlítla zpátky do zbroje a vzala si zbraně a tak. Myslím, že Mrkven brzo dorazí. By jsme mohli hrát i s ním. Co Abaddon? Abaddon má překvapivě dobrou náladu, když se jde dolů. Sedí u stolu a sleduje, jak se dělá jídlo a tak. Protože on moc vařit neumí, tak spíš jenom sleduje. Dobré ráno, Abaddone, když přijdu teda. Dobré. Dneska je docela pěkně. Ty vajíčka voní. Že? Silo, to musí být nějaký speciální recept. No, dávám tam špetku takového kořeníčka. Není moc známé v těchto končinách, ale u nás v domovině je docela známé. To zní chutně a lákavě. To určitě. Škoda, v těchto končinách nemají taky šantu, tyjo. To bych se taky přimíchal do koření. Už jste někdy měli něco s šantou? Šantu? To je něco jako pep? Jo, je to moc dobrý.
jídle. Přidá jídlu takovou krásnou vůni a chuť. Souhlasím. Člověk bych se potom utloukl. Co tak možná ne, ale my dva určitě. To je pravda. Já bych spíš typoval, že to bude prodávat v nějakých temných uličkách tam u vás, Šanta. Jestli se někdy dostanem do Letohradu, tak určitě něco pohledám. Někde tam přece musí být. Jinak mě tak napadlo, když ten Černosmrť vyletěl sem. Ty jsi, Abadone, říkal, že jsi tam viděl mapu hlubiny, že jo? U té dračice. Možná jsi neletěl tam, ozvláště když z toho směru přichází viděli nemrtví, nebo někde v těch bažinách tam, směrem na hlubinu. No, tam v tom směru taky šla ta nekromantka. To taky a ty banditi tam někde jsou, prej, si. Možná to je. Každopádně ten drak, ten Černosmrt, když přišel na tu zelenou dračici, tak on nevěděl, že tam má tu mapu těch hlubin, takže... No, ale zase na druhou stranu, jestli posednul... No, teď je otázka, jestli s posednutím získali všechny její vědomosti, co měla, nebo ne, jenom tělo. Pravda. Ale budu ještě muset přijít na to, jak se ho zbavit, respektive pokud to bude možné, tak ji zachránit. Každopádně já přišel na něco naprosto skvělého. Povídej. Normálně mě osvítila kereska při spaní. Tady. Kdo z vás chce být součástí mého skvělého experimentu? Já se přihlašuji dobrovolně. Perfektní. To zní jako zábava. To bude skvělá zábava. Tady máš vodu. Ano? Dobře, vezmu si vodu. Napij se. Napiju se. A chutná to jako džus. No. Ano. Ne, to říkám tobě. Chutná to jako džus, to neřeká Baron. No jasně, no. Jak to chutná? Džus. Napij se znova. Chutná to znova. Tentokrát to chutná jako víno. No. Jak to chutná teď? Jako víno, bez alkoholu. A pokaždé, když to řekneš, tak vidíš větší a větší úsměv. To je perfektní, ono to funguje. Ano? Já si myslím, že něco podobného jsem tehdy udělala Markvenovi, ale nejsem si tak úplně jistá. No to ano. Ale jaký jsou základní komponenty každého kouzla? Aha, počkej. Ty jsi jí seřek. Ano, přesně tak. On podvádí. A pan podvádí. Nikoliv. Ale pravda, kterou tě učí každý začínající čaroděj, že ke každému kouzlu je potřeba jak verbální, tak somatický komponenty lží. No, to o těch somatických vím, já nepoužívám ruce už nějakou dobu. Na to, abych kouzlila cokoliv. No ano. Ale většinou potřebuješ minimálně jeden komponent k tomu, abys něco vyčarovala. To je pravda. A není to pravda. Já jsem právě přepsal základní fabriku reality ohledně magie. Bartek chvilku jako poslouchá zmateně a pak se zadívá do svých vajíček, protože absolutně nechápu. Dneska je skvělý den. A jenom to vidíte, jak v těch vajíčkách máte ještě vykresleného smajlíka, jo? A co s ním to vajíčko? Vůbec, kde je Markven? On ještě spí? Asi? Neopil asi? Se v noci nebo tak? Já jdu nahoru za Markvenem do pokoje. Já jdu vytáhnout palochu. On to teda ještě není. No tak, když Aurora vede, já se nakloním k Birdovi a říkám, Birde? Ano. Sleduj prosím tě tak hodinu Auroru, jo? Ano, se nejspíš se nic nestane, ale kdyby náhodou to něco podělalo a jako proměnilo se jí to v žaludku na kyselinu nebo něco takového, tak abys mohl jako po konci, jo? No v pořádku, dobrou chuť. Vajíčka vypadají perfektně. No, je to neprozkoumaný prostor magie, nevypočítalo a stát se může cokoliv.
Dobrou, chuť. Dobrý, já dojdu nahoru, zkusím zatřískat Mrkvarovi na dveře na pokoj, když se nic nestane, jakože asi ne, hádám. No, říkám, kašlu na to a jdu zpátky za ním a... On chrápe jak jak zabitej. Měl to je chrápnou noc. No tak, já nevím, co teďka. Musíme no. Asi na něj počkat. No, asi ano. No, asi jo. Ale možná nevíte, kdy byl naposled za svými rodiči? Netuším. Možná jako... Já chápu, že se s nima naposled asi úplně jako... Co se s nima viděl, tak asi úplně nepohod, ale možná by měl za nima zajít. Nebo oni sem. Však je pozveme na snídani. No, jdeme, pojďte, jdeme pro ně. Mhm, uděláme z toho slavnost, pořídíme něco dobrého na začátek, nějaké ovoce, vajíčka sice ujdou, ale první chleb, ale mohlo by to vždycky se nám lepší. No, tak jdeme za jeho rodiči, mezi tím můžeme se stavit na tržišti, něco nakoupit a pozveme na snídani. To zní jako plán. A je perfektní, že on tu není. Co to tak, rozvistejňá? Dobře, takže jdeme, my razíme na tržiště. Já počkám tady, tak... Tak ho hlídej! Jo, kdyby vstal, tak ho tady podržím. Tak ho uspí. No moment, věde, ty musíš s náma! Jo. Dobře, tak Sila ho tady bude hlídat. Já myslím, no. Že Sila ho nikam nepustí, tak já si myslím, že ta si ho bude hlídat velmi dobře, že jo, Silo? Tak jasné! No, tak jdeme! Je to přeci jenom Bart? Docela se divím, že není sukněčka, ale aspoň je můj. Tak já se jemu z kuchyně útěrku a vyrazím s nima. Útěrku? Birde, na co potřebuješ? Nějaký malý hadřík jsem tam našel. Na co to potřebuješ? Vidíš, jak si jako leštím nárameník. Já jsem se trošku toho zašpinil, když jsem šel. Já lusknu prstem a pomocí prestidigitation mu to vyčistím. Ale skvěle se to tak... víc, než kdyby to vyčistil utěrku. A my jdeme, my jdeme teda na tržiště, nakoupíme nějaký ovoce a pak jdeme za Alfredem a Alenou. Jdete na tržiště. To je asi tady, že jo, hádám. Jo, jako většina věcí. Všechno se pohybuje kolem náměstí. Vy tak jako jak jdete na to tržiště, tak samozřejmě si nakoupíte, co potřebujete, utratíte, nevím, zlatej, jste za různý ten proviant, když už jako si to nakoupíte, tak za zlatej teoreticky můžete mít 10 rejšnů, si klidně můžete dát. Tak si to připiš třeba ty, Andit, nebo někdo z vás. No, ať máte nějaké, jako, že jste si tam nakoupili jabka, sušený maso, různé takovéhle věci. A dojdete na místo. Spí nebo ne? Nevím. Jsi se navonil? Ne. Že tak zavonilo něco. pardon. A vy vlastně jako dojedete a zjistíte, že ten karavan, nebo karavan, maringotka a rodiny Notičkových tam není. Ale přece ve teoreticky mi nějaký bará. Já se kouknu po tom náměstí, jestli tam někde nezahlídnu. Nezahlídneš. Jako vidíš pár známých tváří, jako pár stráží, se kterými se zkamarádil vlastně, jako když si dělala u těch strážných, že ty poznáváš pár těch starých, těch starých kuchařek a různých takových těch lidí, co tady jako fakt jako v tu dobu bývají, ale rodinu Notičkových fakt nevidíš. Vidím to někde Giseldu, vidíme to někde Giseldu. Aha, podle zvuku jejího zvučného
autoritativního hlasu slyšíš někde od brány. Mm-hmm. Možná, že Zelda bude vědět, kde jsou. Možná, já myslím, že o nich bude vědět, kde kdo. Třeba i tady paní kuchařka, ta tady vaří celou dobu guláš pro všechny. Ta musí vědět, kde se co šustne. Tak se poptáme po nich, uvidíme třeba, jo, zjistíme, jo, kde jsou. Mm-hmm. Já jdu za těma třeba, jsem dal, aby udělali ten dort a hezky s nima popovídám, ještě jim to pochválím a tak. Mladý pán Abaddon. Dobré ráno. Dobré. Koukám, že už zase vaříte něco velice chutného, zajisté. Tak. Dokonce tam včera dotáhli chlapi nějaké skopové, tak... Máme... Bude hostina. Skopové na víně. To zní velice dobře. A mimochodem, nezahledli jste někdy Notičkovi, Alfreda a Alenu? Byli tady v Maringotce, takový ty herci. Notičkovi, ano, nějak... 3 dny zpátky se sebrali a odjeli. A nikdo neví kam, neříkali. A říkali, že prej syna je postaráno a že chtěli vždycky cestovat, takže se vydali na cesty. No, to je škoda. To je trochu nešťastné načasování. Jakým směrem odjeli? No, k hlubině. Aha. Čas se vrátit zpátky pro Mrkvena a vyrazit směrem k hlubiní? No, já bych se, jako jestli chcete jít rovnou k ty lodi, tak asi můžeme, ale já bych se kouknul přes den tam, pak někdy odpoledně bych se vrátil a vyrazil směrem. Protože tady jsou v sázce životy, že jo, takže... Mhm. Dobrá. Oslavnou snídaní tady uděláme později. Mrkven se probírá ve své posteli, docela trošku rozlamaný. Vidíš, že sila už u tebe není, ale cítíš závan snídaně ze spodu. Mm-hmm. Když se podívám na své přesypací hodiny, kolik je hodin? Půl osmé. Půl osmé? To je docela pozdě. No, pospával jsi dlouho. Tak já jdu teda na tu snídaní. Mm-hmm. Takže scházíš dolů a vidíš, jak sila už tam trošičku jako zametá. Je tam. Je tam. Je tam, dobrý. Mrkvene. Zlatíčko. Vyspinkanej? Jo, určitě. Určitě dobré ráno. Mám radost, že zametáš. Protože jako, když tady vidím, co tu je zapínat, co tady udělali, tak je to naprosto katastrofální. No hlavně ty z těch tvých bot, tam bylo nějaké bahno nebo něco? Bahno? Jak se mohlo mít na botách bahno? Já nevím. Vlastně, co se dělalo minulý den? Co se dělalo minulý den? Minulý den jste se vrátili? Já nevím. A to jsi měl bahno? Celý jsi přišel zašpiněný, byl jsi od prachu, třísky tam byly a... Trochu kůry jsem ti dokonce vymetla z kabátu. Jo, je dost možné, že jsme dělali takovou nebezpečnou činnost, ale to je v pohodě. To a dokonce normálně ze spodu jedné boty jsem našla chlupy, snad nějaký omývala nebo co? Nesmysl. Nevím, co je mýval. Asi jsem šlapl na, nevím, zbytek mývala. Aha, dobře. Nevši snídaní? Dám, rozhodně. Co máme? Co servíruješ dneska? Tví kočičí přátelé chtěli vajíčka, tak jsem udělala vajíčka. Jenom vajíčka? Vajíčka. Chceš obecnou kaši? Ne, čaj. Jako vajíčka jsou v pohodě, ale s čím? S chlebem. A? Čaje. Okej, okay, a? Třeba nějakou šunčičku nebo něco? Ale nejseš ty nějaký náročnej. To je dobře, dej mi vajca. Dej mi čajík. Nalije ti čajík, dostaneš vajíčka, normálně vajíčka máš na stylu volské oka a máš tam ze žloutku udělaný jeho smajlíka. Perfektní. Takhle jsem si to představoval, úplně ideální snídaní. Kdyby si s náma, hele, nechceš s náma jezdit na dobrodružství, že bys nám vždycky ráno snídala? Že kdyby s náma ráno jako třeba vařila, víš, jak jako... Víš,
Já teda na ty dobrodružství moc nejsem. No ale to potkáš strašně nových míst, jako nové kraje, nové lidi, nové věci, víš, jako... A tak však víš, že jsem se strašně chtěla stát rybářkou. To můžeš dělat i na cestách. Tam potkáš ryb. Minule jsme potkali chodící ryby, takže... Víš co? Já si to nechám projít hlavou. Dobře, tak si to nech procházet dlouho, aby ti to tam... Něco jsem chtěl říct, ale nedávalo by to smysl, takže to ignoruj. To už jsem zjistila, že je u tebe lepší udělat, no no. Ano. Mhm. A jdu jí stračí. Takže vy jdete asi za mrkvenem, takže ho najdete, jak do sebe tlačí u stolu. Mhm. Já teda přidáme nákup, asi někam odložíme, vyložíme nákup, protože přece když nepřijdou, tak teď nemá cenu to používat hnedka. Silo tak bohužel nepřijdou, ale tady aspoň zatím nákup, aspoň tady budeš mít něco, než my se třeba vrátíme a tak. Nemusíš chodit nakupovat. A předám jí to tam asi někam, kam to potřebuje vyložit. Tady hnedka, tady mám spíš. Začne to tam vykládat. Tak co, mrkvene, už jsi vzhůru najdenej, můžeme vyrazit? Kam jdeme? Směrem k hlubiny jsme chtěli na ty bandity. Přesně tak. Jenom pro tvoji informaci, dneska jsme se dozvěděli, že tvoje rodiče odjeli směrem k hlubiny. A na cestě k hlubiny jsou přepadávaný karavany s banditama, že? To není dobrý, to samozřejmě není dobrý. Takže tam chcem vyrazit pokud možno co nejdřív a zkusit to vyřešit. A kdy odjeli dneska? Asi tak za 10 minut, až se připravím na koně. No ne, ale kdy vyjeli moji rodiče? 3 dny. 3 dny zpátky? Mhm. No, oni sice mají takovou pomalou, pojízdnou blbost, jo, ale... Karingotku. No, to já myslím, že už je nedoženám. Takhle. Tak nic. To bude ta lepší varianta. Opřímně lepší bude je tam vůbec nepotkat. No, ale si no, jasný, ale když je potkáš, tak víš, že jsou v bezpečí. Když je nepotkáš, tak víš, že dojeli? Nevíš, že dojeli? Otázka, v jakém stavu je potkáš? No ale furt já, mrkvene, nechci být, jako, já chápu, že to je nepříjemné na to myslet, jo, ale vzhledem k tomu, že tam baditi přepadávají karavany a cokoliv, co tam jede, tak můžem, buď, když je nepotkáme, tak to může být špatný i dobrý znamení, když je potkáme, tak taktéž. Hele, Auroro, já, jako, samozřejmě vyrazíme, ale chtěl jsem jenom říct, že moji rodiče nejsou žádní žabaři a umí se v nejhorším prát, samozřejmě. Na druhou stranu si nemyslím, že by ti banditi zabíjeli ti pocestné, protože nedává to moc smysl, protože chceš ty peníze samozřejmě. No, jenomže když zabiješ pocestný, to ty, co jdou v té karavaně, tak peníze si můžeš vzít, kolik chceš. No jo, ale když je necháš odjet, tak je pak můžeš zebrat i po druhé. No, to je jedno, já ti jenom říkám, že jako, abys počítal i s tou horší variantou. Dobře. Že můžou být v nebezpečí. No, v nebezpečí můžou být samozřejmě, ale. Pojďme prostě. Každopádně jdeme připravit koně a radši vyrazíme. Silo, neboj, pokusíme se ti mrkvena vrátit v jednom kuse živýho a zdravýho. To mrkven vždycky tvrdil, že se umí o sebe postarat. No jasně. To jo, ale lepší je, když se chráníme navzájem všichni. Ano, ano, ano. Já my děláme takovou formaci, takzvaná... Takzvaná mrkven utíká. Já neutíkám z butě, z boje. Dobře. No, já jdu radši, já se odeberu ke koním a jdu připravovat koně. Jdu ti pomoct. Co mám dělat já? Můžu vám pomoct taky? Jsem ráda, že jsi našel takové kamarády. Já si myslím, že to bude možná opačně spíš. A nebude ti tam zima? Nechceš šálu? Nebo... Jedem na jich. Ale noci bývají chladné. Aby ses mi nenachladil. Noci a máš všechno a nepotřebuješ vodu doplnit? Potřeboval bych doplnit vodu. Potřeboval bych zabalit moji oblíbenou mastičku na opruzeniny. A potřeboval bych... No ty tvoje opruzeniny, to je strašné. Vždycky ti to musím mazat večer. Já vím, no.
Já vím, no, ty červené, víme, o čem mluvíme, samozřejmě. A nezapomeň, nesmíš pálivé, pak ti to nedělá dobře. Já nejím pálivé, neboj se. Jakože bych políkal pálivé věci. Ně nahoru. Víme, že jednou chvíli si furt chtěl roztavovat kov, tak si zdával na to pozor. A no, to byly mladé kacířské léta. Teď už jsem starší, vyspělejší a inteligentnější. A zásoby máš? Čeho? No jo, já bych potřeboval jídlo, jo? Jo, ještě že tě mám. Já nemám jídlo vůbec. Já nemám vodu, já nemám jídlo, já nemám... A můžeš mi sehnat i šipky? By bylo fajn, jako? Ale však to si musíš sehnat sám. Ježišmar, já se to... A ty mi... Ale však mi nedáváš ani to... Co? Spro... Domácí... Spropitné. Ty máš 10 zlatých. To tam tak vysypu na ten stůl, na to si pober, drobné. No dobře, bude se to hodit. Mám 10 zlatých! No? Jo, jo, dobrý. Dobrý. Já jsem bohatý, ještě. Dobrý, tak... Jsme ty silné aspoň nakoupili, když už se o nás stará. A ty kopy sama, ne? Ale aspoň z těch tvých výprav aspoň doneseš občas nějaké peníze. Jo, a víš co? Já ti přidám jednu láhev, kdyby tě někdo štval ve tvém zaměstnání, tak mu to nalí. Doporučuju 10 z 10 goblinů. Tak žádnou nemáš. O čem to je? Nemám. Já mám dojem. Já myslím, že jsme to jednou řešili, že už to nemáš, ne? To viděl. On už to má dávno nemá, ale jako... Tak si vlastně omlouvám, já už to nemám, no. Koukám do sebe batišku a nemám to. Ale dávej si pozor, jo? Znáš mě. Tak... Co teda chceš? Jídlo, vodu, šipky do mé kuše... Tak si připiš 20 šipek. Si na to vytáhne z korzetu šipky do kuše, prostě vytáhne to mýdlo z korzetu, vodu. Teď vytáhne ze spíše, nikolik, že chceš toho jídla? Jo. Na jídlo se spala. Jo? Ale odpověděl jsi mi jo, ano. Na kolik? No, 10 třeba. Jak si to připíš? Kde se to objevilo? Tady, 10. Dobré, mám 10 jídelek a můžeme jako... Nemůžeš, nemusíš kemrat. To se nevylučuje. No, doufám, že ti to bude chutnat. No já to doufám taky. Je to domácí sušené maso. Pinča to dělá ze svých kos. Jo, Pinča. Jo, Pinča, jasný. Jo, chápu. Oni porazí jednu kozu ze měsíc a mají z toho na dlouho. Jo, Berde, já se ještě potřebuji stavit pak na tržišti jednou, potřebuji si dokoupit zásoby. No vidíš, mi taky dochází jídlo, ale ještě bych vydržel. Chtěl by to nějaký lepší než jenom sušený maso, co mám. Tak pojedeme okolo tržiště, tak se tam jenom v rychlosti zastavíme a pojedeme dál, že jo. Mimochodem máme nějaký peníze? Dostali jsme někdy v poslední době za něco peníze? Časila. Něco ještě mám? Já mám asi 50 zlatých, cca, nebo 60. Potřebuji tak 500. Cože? Tak 500. To nemám. To je nemilé. Nevadí. 500 zlatých? Ano. Vy jste za všechno zaplatili tu plátovou zbroji, Berdovi. Hele, ale máme ty krystalové koule, za kolik se prodá jedna? To by mohlo být... Vzhledem tomu, že je nefunkční, tak nevím. Tak je to zase krystalový, křišťálový, že jo, tak jako. Ano, to bude docela drahý. Ale vy jste tam stále, nejseš mi připraven ukonit, ty se si jste šli všichni pryč? Ano. Aha. Já tě tam zasobím. Technicky za to mám doma ještě svoje brnění z metrilu. A tak to je škoda prodávat. To by se mohlo hodit. Nemůže ho nosit mrkven, že by třeba tak často ne... To je v pořádku, nevadí, to je v pořádku. Neodpadával.
On podle mě těžký, neunese. Promiň. A já myslím, že Brkvel teďka pšíknul si, protože ho tam pomlouval, chudáka. Ale zkusím se ho zeptat, jako to brnění bylo určitě super. Já myslím, že už máme koně připravený, ne? Mhm. Brkvene, koně jsou ready. Já běžím ven. Silo, naschle, já už jdu, já musím prostě na výpravu zabíjet. A dávej si pozor! Nebo já je všechny pobodám. Teda. Zabiju. To je dobře, banditi si to zaslouží. Cože, jdem na bandity? Takže já jsem si po cestě, jak jsme vyjížděli, tak já jsem si koupila, ještě dokoupila pět rejšnů. No já předpokládám, že jakmile k nám do... Až mi bude vyjíždět, tak se... Ještě jsem nenalez na koně, nemohli jsme vyjet. Oni už jedou! Já koně, no, já jedu ve vzduchu. Kdy tam stojí, co děláte, kam jedete, jo? Mimochodem, když ti tady vidím Merkmene konečně, ale zrovna jsme se bavili o brnění, ty dokážeš nosit na sobě těžkou zbroj? Láska je... Nějak jakoby... No... Měl jsi to někdy na sobě? Měl! A uměl jsi s tím chodit a to? No počkej, to takhle nebyla formulovaná ta otázka. No to je dodatečná otázka. Jo, takhle. No, jak to říct? No... Když mě postavíš do pole, tak můžu být docela dobrý terč. To zrovna nechci úplně. Úplně ne, no a hlavně v tom nevypadám dobře, jako. Jo, chápu, rozumím. Ale ta mitrilová, co jsem měl, tam vypadala celkem slušně, dala se schovat pod oblečení normální. Já bych se s tím chtěl ještě hýbat, možná. Ono to bude těžký, ne? No... Je těžká, ale ne za stolik. To znamená kolik? 55. 55! Aha! A jestli mu nevěříš, tak si ji vyzkoušej. Tak to je asi tak trojnásobně těžší, než mám teď. To je dobrý. Ne, ale je dělaná z mitrelu, takže jakoby nešustí na tobě a dá se z ní jako i plížit a tak, ale je to pořád těžká zbroj, no, kroužko. Jo, já to chápu, ale když se podíváš na mě, tak ty máš prostě svaly a když se podíváš na mě, tak já ty svaly nemám. Dobrý, v pohodě. Zůstane doma. Tak jo, tak můžeme jet? Oni už jeli, aha. Tak jedem dohnout. My sám jsme mezi tím zase teda kuně vyrazili, jsme prostě někam. My tam kupujeme ty zásoby, já hledám lepší rejšny, takže mě to potrvá díl. Já hledám normální rejšny, mě to stačí. No, tak já vás dojedu, taky hledám lepší teda. Já mám... já mám sila rejšnů. Za 10 rejšnů jsme dali zlaťák, takže já jsem si podačetla půl zlatýho. Za jasně. Jo, jako tam... Já totiž teďka nemám ten, musím si znovu vytisknout seznam. Mizel? Mhm, mě zmizel seznam, no. Ale myslím, že tam toho zase oni nebyli o tolik dražší, takže... Myslím, že stále snad 5 stříbrných za kus, nebo možná méně, ještě to jedno. Mhm, no tak nějak, jako... Jako no. Bylo to dvoj... Když to vezmu, že... Jeden stříbrný by mohl být jeden rejšný a pak jako když to vezmu, tak dvojnásobná cena, aspoň, no. Za ty lepší, jo, tak si to když tak, tak nějak přepočtěte. Ok, já si jich mohu taky pět a tam si zlaťák pryč. Mhm, no, to je v pohodě takhle, to bude asi nejjednodušší to tam řešit a ještě k tomu vás tam znají, takže nejste nějaký takový pofíbený pobudové. Tak. Jste si nakoupili, dejme tomu všechno dohromady půl hodinky po 8 hodině. Vidíte, že vlastně celé to město už jako je rušnější, už se tam pracuje, řemeslníci opravují převážně palisádu a některé ty baráky prostě, aby už to fakt jako stálo za to. A vy teda jedete, vyjíždíte na jich. Jo, na koni. Jedete na koni. Na svém Šemíkovi jedu. Jedeš na Šemíkovi. No, už se tak pořádne. A ku podivu, tentokrát si to i trefil, takže dobrý. Takže Šemík ti zůstává. A ještě dokáže někdo v rychlosti spočítat 20 mil, kolik je? V čem? Jak
Nebylo to 5 hodin, nebylo to 4 míle za hodinu. Či jo. Takže 5 hodin nějakých. Mhm. Jenom, že to, tohle by mělo být nějak 20 mil daleko od vás, takže když to vezmu, tak vezmu 5 mil za hodinu. Teďka to dáme to rychlejší, jednodušší, ať se v tom vyznáme. Takže, jedete teda směrem kolem bažiny. Hory už necháváte za sebou a už dávno jste minuli i odbočku do bažiny, přes u které jste vlastně dříve odbočovali. Jestli si pamatujete, tak jste tam bojovali, našli jste tam kmen lizardfouků, takže ty už dáváte dávno za sebou. 1, 2, 3, 4, 5, takže když to vezmu, tak by to mohlo být někde tady úplně na dně, by se dalo říci. A jak tak jedete, cesta je docela příjemná, nic se zajímavého zatím neděje, ale jak tak jedete už ty 4 hodinky, máte popolední, sluníčko nad váma svítí, před váma vidíte takového otylejšího muže s vozíkem. Podle toho oblečení, takový jako lepší oblečení, a vypadá na nějakého obchodníka, kupce. A doslova běží. Normálně byste do těch sádel na těch nožiček to jako nedokázali říct. Sadel na ty. Ano, sadel na té nožičky. Přesně takové, jaké mám já, víš? Sádel na ten nožičky. A běží směrem k vám a jenom tak už z dálky, jak ho vidíte, tak jenom křičí: pomozte mi! Pomoc! A za ním vidíte, jak běží dva ve zbroji oblečení muži a snaží se ho dohnat. Zdá se, že jsme na dobré stopě. No, já popoženu koně a jakmile je pan obchodník za náma, za mnou teda, respektive, tak seskakuju z koně, vytahuju meč, připravuju si štít a běžím pánům naproti. Já zkusím pány konfrontovat na koni. Když běží, tak je upozorním: stůjte, jinak si sundám oblečení. Čekám na reakci. Hoď si na zastrašování. Chtěl zeptat, jak pánové jako vypadají. Pánové vypadají tak, že... Jsem takhle já, nebo... Jo. Ty si hážeš takhle? Já vím, já musím vytáhnout kostku ještě. Já si říkám. Já se jenom kouknu, jak o něm vypadá. Ale... mají splint armor, to je těžkou zbroj na sobě. V ruce drží dlouhý a krátký meč. Nebo respektive v ruce drží dlouhý meč, ale u pasu má i krátký meč. A nevypadají nějak jako, vypadají ošuntěle, trošičku omláceně. A podle jizev prostě takhle, jako kdyby dokážeš uznat, že to není někdo jako zrovna z těch lepší společnosti, je to takový povo. A mají na sobě jizvy a takový ten zločinecký obličej prostě. Jo, to mi stačí, jestli to nejsou slušní pánové. Vypadají neslušně. Tak. Takže já vás přepnu jenom do lokace a pak si hodíme na iniciativu. Mrkven, normálně jak tam zařval, a pozor, nebo se svlíknu, oni se tak jako zarazili. Střelujte do nich! Teď na tebe čumí, doslova čumí, a úplně ta myšlenka toho, že by se zvyslíkl, jim asi není zrovna příjemná, jo? Mně taky ne, to je v pohodě. Takže se zarazili a stojí a jsou zmatení. A já vás dám do cesty, na cestu. Do cesty? Ale já nic nevidím. Já to hnedka vypnu. Já právě to se snažila teďka celou dobu, že tady na těch mapách to nepotřebuju.
Normálně se mi tam pak seskupte, jak potřebujete, můžeme si hodit na iniciativu a můžeme, když tak, oni jsou v šoku, takže budete mít jedno kolo k dobru. A ten pán, který běžel proti nám, ten je tady někde u nás, jak jsme na začátku. Jo, teď bude někde u vás, jako já se musím... Já se u něj zastavím. Ježišmarja. Zastavím se. Já u něho nemám obrázek, ale já ho potom když tak dodám, jak si dáme pauzu. Já se ho tam představím. Jo. Já se kouknu, jestli tam mám nějakýho... Prostě... Noice! Máte tam komonra. No, otočiště. Nevím, jak se otáčí. Control šipka. Jo. Běží! Tak. A můžeme začít. A veteráni nejedou ti... Pardon. Tohle bylo i na mě nahlas. On to trošku stiším. Tohle bylo to i na mě nahlas. Songu. Já to hnedka vypnu. Tak. Yeah. Už jede jenom jeden. Super. A já jsem zapomněla, že to tam mám hozený. A oni nic nedělají, Merkven teda může dělat svoji první akci. No dobře no, tak já se pokusím tam mezi ně hodit bílý oheň, mezi ty dva. Aby se samozřejmě neřekl, že nic dělám. Tak, trefím asi jenom jednoho evidentně. Já jsem je tak náhodně tam hodila zrovna. Pojdem. A to si hážu na co? Na dexteritu, na obratnost. Jo. Já svítím, teda svítí. Dobrý. A v tom případě, já tak nějak jako to je všechno za mě. Protože tam máš černo. Mám tam černo, no. Takže Bert může jet. Už já, jo? Ano. Já se teda, jak všichni prosviště na koni vedle, nebo jako kolem mě, zastavím u toho pána. Co se děje? Zrovna jedu do Leylonu se svým povozem a připadli mě banditi. Tak přesně ty my hledáme. Super. Dobře, a zbytek udělám tak jako tři kroky s tím koněm, protože jsem mluvil. Vyrazím jako směrem k ním. Dobře, chraňte mě! Zůstaňte za námi. Se schová za vás. Aurora, může? No, já už nejsem na koně, jak jsem říkala, tak já jsem z něj seskakovala hnedka, jak jsem byla za, jak byl za náma pan, takže já se proběhnu a sferin agility 60. Takže já prostě běžím napřímo, co nejdál, jako to jde a zůstávám na místě samozřejmě a mezi tím zařvu na toho, co je přednou, ty zmetku jeden, umřeš. Koří. A zakázím se do něj Firebolt. On tak jako... No, neumřu, Prostě stíte celý roz... Já vím, stíte celý rozzářil prostě tím bohněm, že jo, a z toho vyletěla ta šipka, která někam poletěla do sadu. A víš co? Já můžu použít Accent Search, ale nebudu to používat, protože už je další. Pardon. Jo, tak já jdu tak s tím koněm dopředu, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Nechám si splánout v ruce oheň, otočím se na něj a zaparku tak jako na šikmu a říkám, jenom jedna varianta, kdy přežijete toto setkání, odhoďte zbraně. A můžem si povídat, co se stane dál. Hoď si taky na zastrašování. 23. Oni tě vidí, jako teď prostě vidí, to zablskávají. Hej, my jsme jenom obyčejní chlapci, nechte nás!
to asi vše, co s tím, jenom si připravu ten firebolt na tohle, kdyby teda se nechtěli vzdát a zautočili. Na toho označeného. Dobře, tak ten, co tam světelkuje, tak koukne na toho druhého, hej Niri, nechám na toho, tohle se nám nevyplatí. A vypadá jako, že se zdávají. A já bych to nechala teďka chvilku, když tak bez střetnutí, budeme mluvit chvilku to, a když tak budeme pokračovat podle toho, co budete dělat. Jo, vypadá jako, že sklonili ty zbraně a koukají na vás a nechce se jim do toho, protože jsou tak dva to proti čtyřem. Na koni. Co? Já přijíždím k ním úplně na koni. Úplně rychle. Hej, hlavně se neslíkej! Kolik máte peněz u sebe? Co vám do toho? Teda... Mám se slíknout? Ne, pardon pane, já teda jako nechci tady nějak dělat jako to, ale nejsme nějaký moc bohatí. No ale proč tady chcete okrádat lidi? Protože chceme být bohatí. Takže kolik máte u sebe? No moc ne. To znamená? No já nevím, tady Miri má možná tak 20 zlatek a já mám tak 5. Já se zeptám na něco lepšího, pánové. Ano, byl to váš nápad tady okrádat pocestný, anebo to má, nebo vám ten nápad vnuknul někdo jiný? O, tak jako... Ona šéfka říkala, že... To je dobré tady si občas přivydělat na cestě. Šéfka říkala to, jo? Šéfka, jo? Kde ta vaše šéfka bydlí? My se s ní dojdeme popovídat. Tady asi... tři míle odsud v tvrzi. Já si už začínám chcem dávat první knoflik. A kluci náhodou... Hej, nech toho! Markvede, počkej chviličku, počkej. Za chvilku si když tak povolím, neboj. Buď připravený, ale jo? Buď připravený. Mám na půl knoflik. Já to stěším. Teď se zapnila to, co jsem se chtěla zeptat doprčit. Já to celý vypnu, protože tady ta hudba je strašná. Jo, neviděli jste tady náhodou, pánové, nepřepadli jste náhodou maringotku s loutkařema? To jste nemohli přelínout. Před pár dny, ano. To nevím, a maringotka to nevypadá moc bohatě. Nevypadá. Tady ten kupčík za váma vypadá docela... No, ten kupčík za náma, ten bude pokračovat ve své cestě, kam pokračoval, bez toho aniž by ho někdo přepadával. A vy nás určitě rádi dovedete tam, kde máte šéfovou. Že jo? No. Na mě je taky sladký úsměv a tak jako se mi vzala sklou drápky, který jsem vytáhla. Mám nějakou obyčejnou tu hudbu. A jako... Ono to možná znělo jako otázka, ale jako otázka to nebylo. No, jako to sice je je fajn, ale... Vrkvené. Ne, svlíkat. Hele, dívejte se. Mám dohodu. Ano. Když nám dáte všechny zlaté, co máte. Ano. A řeknete nám, kde je ta vaše šéfová. Já vám ty zlaté vrátím až ještě před 5 přihodím. Ale zlatý si klidně nechte, tady máte všechno a hodí vám pitlika, takže... Tak dík, no! Ty si připíšiš 30 zlatých dohromady od obou. Výborně. Ale zlatý si nechte, ale hlavně se neslíkej. Ty... Já... No, takže ano, takže nám... Takže nám, ano, chápu to, takže nám nás tam dovedete. Dobře, takže jdeme, pánové. Chce zřadit a jdem. No, já bych se prvně ještě chvilku popovídal. Dobrý muži, můžete k nám taky. A pokotočím za toho kupce. Skvěle, Jistě. Vy jste šel pěšky, neříkal jste, že jste měl vůz nebo něco? Tamhle ten vozík. V dálce vidíš v příkopu prostě vyklopený vozík. No tak vy byste ho nejspíš chtěl zpátky, že ano? Chtěl.
No tak si pro něj běžte. Každopádně na vás dva ještě pár otázek. Kolik vás je tak? Přibližně. No, naše grupa je docela velká. Kolik nás tak může být, hej, kolik nás je? Nebo kromě šéfky. A se počítá za dva nebo tak? Teď začne tak jako... Kolegu necháme počítat a my dva se ještě popovídáme. Nechceš udělat radši čárky na zemi? Třeba není to jednodušší? No... Máš klacek, ne? Víc než prstů na rukou. A méně než vlasů na hlavě? Vlasů? Že není plešatý, nebo asi? A odkud tak jste? Jako přibližně tam? Jste z Lejlonu nebo tady někde jinde? A ty se ptáš, kterýho já teďka? Obou, víceméně. Prostě banditu. No. Jo, jenom, že tam máte ještě kupce, jo, takže... Ne, toho jsem poslal pro vozík, to už si nepřijímám. Kupec je takový jako v lepším oblečení, takže ten už si tam jako něco nakládá na vozík. No, my jsme se usídlili v tvrzi. Měli jsme tam nějaký úkol, tak... Šéfka si tam zřídila základnu. Velice zajímavé. Nespolupracuje šéfka náhodou s nějakou starou bábou nebo tak něco, nějakou nepříjemně vypadající? Nepodlouhy se vám tam podivné existence, co tak jako skuhrají spíš než by mluvili? Něco takového, to jste neviděli tady. Není šéfka stará bába. Šéfka není stará bába, je to šikovná ženská. No, takový divnej týpek se tam občas objeví, prý, aby jsme se starali, nebo spíše hlídali ty jeho nemrtví, co tam si u nás usídlo, uchoval. Tak to ušetřuje spoustu práci, rovnou víte o nemrtvých, nemusím chodit takové horký kaše. Kde by je ten týpek? No, jsme ho přímo neviděli, on se vždycky bavil se šéfkou, za takovou kápi a takový, podle, občas jsem zahlídl tvář taková vyschlá, stará. Nám to moc neřekl. Šéfka bude vědět více a teda jako... Dobrá. No, co s vámi? Já myslím, Abadone, že když pánové tady slíbějí, že už nebudou nikoho přepadávat a půjdou pomoct do Lejlonu, já myslím, že tam se určitě ruce navíc budou hodit, tak bychom je třeba mohli jako nechat. No, nechat ale spodku. Já bych možná měl lepší nápad. No, povídej. Budete do Lejlonu, ale za trest. Za trest? Za trest. Za trest, aha. Ještě... Za trest by bylo vidět vás nahýho. No, ono to bude opačně totiž. Vy tady necháte oblečení a půjdete do Lejlonu. Co prosím? Ale ne. Prosím tě, Nemůžu si nechat aspoň košily a kalhoty? Můžete. Můžete si nechat nejspíš všechno oblečení, to je nehumální. Chceme, aby se polepšili, nechceme je tady... Ty se na ně koukni, ty napočítají do tří. Nejspíš to dělá jenom proto, že nedostali jenom příležitost a přišlo jim to nejjednodušší. Jo, ano, přesně tak, pane. Hele, pánové, ještě jim pomáhaj. Lejmonu, když budete pomáhat, tak za to dostanete i zaplaceno. Je to jistější práce, než tady přepadávat nějaký pocestný. Abyste příště nenarazili náhodou na někoho, kdo vás fakt bude chtít zabít. A nebo slíknout. A hlavně je možnost, že dostanete střechu nad hlavou. Lejlon má zrovna dva ráku dostatek. Budete mít jídlo. A budete se muset pohlížet po rameni, jestli vás někdo nepovodne večer nebo tak. Máte radí jídlo? No, máme. No tak v Lejlonu je nejlepší restaurace, jako. Tam musíte jít. Jo, u cestovatele se to mění. Mm-hmm. Tam musíte jít, tam musíte utratit všechny své peníze, které vám ještě zbyly. A pomoct uklízet. Mně už nic nezbylo. Tak budete muset okrast někoho jiného a tam je utratit.
Ale však tady... ne. Prosím vás, pánové. Jsem odblč. Děkuju. Pánové, toho, co říká tady ten, toho si nevšímejte. Nikoho nebudete přepadávat po cestě, půjdete do Leylonu, tam se nahlásíte. Myslím asi, aby se nahlásili, to bude nejlepší, co myslíš, Abadone? Nejspíš ano. Nahlásíte Pájte se po Žizeldě, za ní se nahlašte, že chcete práci a že se chcete zabydat Leylonu a budete pomáhat. Já bych je nahlásil všude. Berte to jako projev naší dobrý vůle, že můžete odejít po svých. Jinak si vás příště najdem. A že se tady mrkve neslíkne před váma. Dobře, hej brácho, asi jdeme na tohle. tak jako po očku kouká na mrkvena, tohle je docela děsivé a... A ten týpek s tím ohněm taky není zrovna jako... Umíme velké věci. Tak a bizárk vás uslyšíme ještě jednou. Já k němu dojdu blíž. Tak co, ruku na to podám mu tlapku. Dobře. A jakmile jako mi... Neví, tak... jak to chytnout, jo? Taky bych nevěděl, hej, neděj si s tím starosti. Normálně jako ruku bych řekla to jako... Jen mi chlupata odpovědět. Jo, prostě a jakmile mě chytne, tak já stisknu sakra pevně. Stisknu silou, co mám. A pánové, doufám, že příště si tohle budete pamatovat. A už nikoho nebudete A tak mu urve tu ruku a zahodí! To zase ne. A ještě jsem jako jemně vytáhla drápky, ale lehce jsem mu škrábala, tak malečku. To má za to, jak se mi smál, prostě, sorry. Pak bude mrtvý. Pak ho, není mrtvý, co ke krvácí. Pak ho pustím. Tak můžete jít, pánové, pokud teda ještě tady Abaddon nechci něco? No, tady jsme skončili. Tak se tak drží za tu ruku a... O, dobře, paní, dobře. No, žena paní. A co se mrkvene? Ale spíš bych řekl, že ty zbraně tady ještě můžete nechat, když už nic jiného. No, tak jasně. Necháte tady zbraně a tamhle... Zbroj. Pan kupec vás dohodí do Leylonu. Můžete ho doprovodit. Ano. Best friends forever. Mrkvene, vrátím každému aspoň 5 zlatých, ať mám něco do začátku. Jo, ať si můžu koupit aspoň to jídlo. To tady zlaté? Myslete rychle. Takový nedůvěřivý vůči vám, jako... Šáhám do kapsy! Nešáhejte nikam, já... Já jsem či... vytáhla svůj váček a každému jsem dala 50 stříbrnek. Ano, ne, počkej, jo, 50 stříbrnek, ano. Zlomu se stříbrnek. Zasypuje penězma. Jo. Dobře, paní, dobře, uvidíme se teda v Leylonu tady, pánovi, pomůžeme. A jestli budete zlí, tak my se to dozvíme. Dobře. My víme, kde bydlíte už. Už máme kouzla, my to víme už. No, momentálně asi nebydlíme nikde. Nebo chytré, jo? No, jestli nedorazíte do Leylonu i tady s kupcem, tak věřte tomu, že neexistuje kout země, kam byste se mohli schovat a nechám ten vojen celý prorůst okolo sebe. Maximálně pod zem. Hej, klidni se, Hošane, jo, jasně, pane, všechno, jako, jo, ano, pane, a paní, a pánové, a, jo, a, ano. No já myslím, že byste asi měli jít, chlapci. Mimochodem, vaše jména? Alen Aniri. Alen Aniri, okej. Zapisil si to do svého pamatovacího deníčku. Tak. Poznávací značku, otisk prstu. Krve. Nejenom matka svobodná. Tak, přesně. Dobrý. Tak už můžete jít teda, pánové. A... Snad budete dobrá. Mít lepší život, než jste měli doteď. A kupec se ještě k vám tak jako obrátí a ještě jim tak jako říká. Jo, díky, že jste mi pomohli, kdybyste potřebovali, mám tady nějaké zboží. Pro dobrou druhy by se to asi hodilo, tak kdybyste náhodou chtěli, tak půjdu v Leylonu. Dobrá, určitě se stavíme. Budeme rádi. Určitě se stavíme. Víte, co by byla sranda? Tak šťastnou cestu, pánové. To jsem řekla už všem třem. Díky.
pomohou mu prostě s tím vozíkem naložit tam prostě všechno, co bylo posypané na zemi a pomaličku se teda vydávají sněl Leylon. Mrkven, já se vrátím na koně, pak. Chcete říct vtip? Představte jestli si... bude vtipný, tak ano. Představte si, kdyby teďkom ty tři lidi někdo přepadl jiný. To mi nepřijde moc vtipné, Mrkven. Ne, ale přišlo by mi to zajímavé, jako. Je ani zajímavé, spíš děsivé. Nemáte smysl. Ale, no, já se vrátím, proklepnu, protože já jsem asi jediná, kdo se set koně. Ale já jsem vydělal, to je dobrý. A je čas vyrazit dál, jedeme tam, kam nám řekli, že by měli mít tu šéfovou, ne? Neboli v normálním světě se platí za striptýř. Mrkvemu se platí, aby se neslikl. Já si myslím, že to bude dost podobně, když řekne, že bude hrát, nebo tak jako vytáhne dudy a peníze lítají. To začíná. Hlavně nekoučí. Ale, Abadone, na dudy hrát umím, blbé je, že nemám u sebe. Ach, tak. Vůbec, Mrkvene, co je tvůj nejoblíbenější hudební nástroj? Dudy. Dobře, tak nic. Ale nemám je u sebe, protože jsou velké. Ale kdyby jsi nějaké sehnala, tak bych ti tak zatrubil normálně. Že bys nechytala ani jeden tón. Dobře, zapsat si, zapamatovat si, neschánět Mrkvenovi dudy. A ty vlastníš dudy někde? Ne, dělám si. No, já už jsem je dlouho, oni jsou docela velké a drahé. Už jsme od tebe nikdy neslyšeli dudy. Ne, neslyšeli, no. Co velké, to se blbě nosí. Rok je skladnější, to prostě uvažíš. Je to jenom měch s pár trubkama, ne? No, jenom. No jo, já zapomněl, že ty toho moc neuneseš. No. Kapku. Já už jsem na hranici svých možností. Ale zase by si mohl být slavný dudák v okolí. Bych mohl. Já předpokládám, si... že tohle řešíte při cestě. Jo, místo toho si slavný slíkač. Právě, že ne. Hele, myslíte, že z tohohle bude mít Cilara rozdíší, řeknu, že se chtěl slíkat před chlapama. Pohodě. Je to bylo jenom zastrašení, ona z toho nic nebude dělat. Viděláte, jak kdybych se nemohl slíkat. No, teď se vypadá, že se slíkneš každou chvilku, že se na to těšíš, že se slíkneš. Přece bych si tady nesoukal zbroj, ne? Co kdyby se jí to líbilo? Jakože bych se slíkal před chlapama? No, samozřejmě. A jako to co bych z toho měl? No, co ty, jako můj, ona, že jo? Můj záměr by je bylo jenom okrást, jo, nic jiné. Jako, hele, jako oni už někoho okradli a jakože už to nebyly jejich peníze. Chápete? Ale my nevokrádáme v ostatní, ať už to je kdokoliv, tak... Okrádat je špatný. Proto platil za mou službu, jak kdyby. Platil ti za to, aby ses neslík, no, máš pravdu. Dobře, takže, hele, než vy najedete k tvrzi, tak já bych navrhla pauzičku. Hlasování? Já jsem pro. Uh-huh. Zákon odhlasoval 4-1. Teda, počkej, co? 4-0. 5-0. Počkej, ona vyhlašovala. Můžeš hlasovat taky? Já tak jsem vyhlašovala. 5 jo, prostě. Můj hlas je za 5 hlasů. Takže 10, ne 9. Jo, takže bychom vlastně neměli šanci, rozumím, takže jdeme na záchod. No, jo, navrhla bych pauzičku, já si mezi tím připravím vlastně další věci. Kolik pauzu? 10, 15? Jak to cítíš? 10, 15. 12. No, dej to do 40. 13, 11. Do 40. Ano. OK. Dobre, 10 minut, 44 sekund, ano. Přesně 21:40. Jsme tady a mezi tím si můžete odskočit na své biologické potřeby nebo nebiologické potřeby, záleží na vás. Takže je to teďka asi na tobě. Na mě? A Andy je tady nebo není? Jako nechtěl jsem tu být, ale jestli potřebuji... Ne, já tě nevidím, tak jenom víš jak, abych si můžel o tebe někdy mluvit. OK, tak ješ květně tečko. Tak jo, tak v tom případě tu nejsem. Dobře.
Hele, děkujeme moc AR Studio Gaming za host od 13 diváků, děkujeme moc, proběhlo to před 20 minutami. Jste tady ještě někdo od AR Studio Gaming? Vím, že jste hráli D&Dčko, jako tokeny používáte své hlavy, je to docela dost bizární, ale docela dost dobrý, docela se mi to líbí. Vypadalo to docela zajímavě. Je tady někdo ještě od vás? Je tady někdo od nich, buď z diváků, nebo konkrétně z jejich tvůrců a vysílat? Jestli teda taky odskočím. Takže já tady budu sám. Ano. Wow, takže tady můžu říkat nelegální pojmy, můžu si tady slíkat. Ne, slíkej se, nebo ti dám zlatý. Teda nedám. Teda, kdyby si dal zlatý, tak to má hodnotu dneska nějaké 42 tisíc, to je dobrý. No, za unci, ale... Jinak zdravíme chat, jestli máte aktuálně nějaké otázky na nás, cokoliv, tak to teď klidně pište, až tady budou všichni, tak na to odpovíme, ať to prostě neříkáme dvakrát, ale pište své otázky, zodpovíme. Já jsem jenom chtěl připomenout, že máme YouTube, na který dáváme veškeré naše záznamy, nebo veškeré naše streamy, které zestříháme o ten začátek, o ten konec. Dáme to na YouTube, takže se v koncentrované zábavě na to můžete krásně podívat. Dáváme do toho i do konce kapitoly, to znamená, pokud vás třeba nezajímá boj, tak si ho přeskočíte. Jsou tam konkrétní kapitoly ve městě. Podle situace, co se v tom sezení vždycky stane, tak je to tam vždycky obkapitulované. A v pondělí nebudeme přeskakovat. Máme ještě sociální sítě, jako je Facebook, Instagram, kde nás můžete sledovat. Poprosil bych vás, kdo nás ještě nesledují na Facebooku nebo na Instagramu, i kdybyste nás tam nesledovali, ale máte tady tyhle sociální sítě, hoďte nám tam ten odběr, ten like, tento sledování, záleží na ty službě, je to srdíčko. Dost nám to pomůže, protože znáte to, čím víc tam máte čísel, tím víc ty sociální sítě to vyhodnocují, že to prostě nějak má ta stránka smysl. Takže pokud nám dáte like na Facebooku a na Instagramu, tak budeme strašně moc rádi. To samé platí i o YouTube. A máme Discord, na který byste se mohli přijat, protože tam probíráme spoustu věcí od RPG témat, systémů, různých žánrů. Rádi vás tam uvidíme. Ale a co jsem chtěl říct na začátku, nebo v jedné třetině. A budeme mít novou sérii, bude každé pondělí, nevím sice jak příští pondělí, protože to Verča má volno v pondělí, je někde pryč, 19. ale 12. začínají série Zapovězené země. Je to série, nebo je to systém, který jsme už hráli někdy minulý rok v říjnu, mám dojem, a teďkom se po takové dlouhé době k tomu znovu vracíme. Měli jsme už nulté sezení, domluvili jsme se, co a jak kdo bude hrát, a budeme hrát v poušti, budou tam palmy, bude to takový jako Egypt a bude to ve stylu Konana. A máme tady Verču, donesla si sváču. Hrozno! Jak se řekne jedno hrozno? Hrozno? Asi, jedna kulička hroznového vína? Já nevím. Možná. Hele, ale počkej, k hroznovému vínu se váže příběh. OK. Málo příběh, protože já jsem se v práci jsem byla, jak jsme si povídali na Discordu Bejka a tam se bavili o víně a já jsem říkala, doprče, já mám chuť na víno a víno, prostě tekutý víno i hroznový víno. Říkám, dobrý, tak já si koupím po cestě z práce, tak jdu do Teska, tam měli jenom tekutý víno, tak jsem si tam koupila tekutý víno. A udělala si to jsem... normálně, ne? Ne, došla jsem domů, když by to tak fungovalo. Došla jsem domů a říkám si, ale já tam to víno mám doprčit chuť. No tak jsem si došla do Penny, ale já jsem tam nekoupila jenom to víno, já jsem byla nakonec nákup asi za 170 korun, jo. Já jsem si tam ještě koupila pochodkovej salát, koupila jsem si kedlubnu, jiknula jsem nějaký listy od kedlubny ještě pro králíka navíc. A pak jsem si tam ještě koupila kuře na paprice, dvě čínský polívky a ještě něco. Takže z jedné věci se vyvinul nákup za 170. Že dobrý, to. Co je, králíku, nedostaneš hroznový víno? A jak se máte, čete, co? Povídejte. Ptal jsem se, jestli můžu psat nějaké otázky, tak klidně psat můžu. Ne, listy se samozřejmě neplatíte, já jsem to tam vykla jako z přepravky, jenom se to hodila k té kedlubně. Asi 60 korun no, za kilo. No. Ale dobrý.
Já hrozový víno miluju, takže. Jahody a hroznový víno. To je moje. A jedla jsi někdy hroznové víno, které se používá na víno? Sklizala jsi někdy sady? Nejedla. Hej, to chutná fakt úplně jinak. Ahoj, Slere, ahoj, ahoj. Kreslíkuješ? Super, tak to je mega. Jinak už příští měsíc bych mohl vést ten kroužek, evidentně. No jo, zase mi už budou rozvolňovat ty opatření. Můžu taky dostat jedno kolečko? No uvidíme, no. Uvidíme. Ne, Marko, nepodávám ti to přes tu webku, vem si. Jak to, že otevíráš posu před jinou ženou? Žádný takový, jo? Žádný takový. Děti v rouškách, jo, jo. Nabízela jenom hroznový víno. Děti v rouškách, ale... no. Hej, mám i jedno storyčko, ale nevím, jestli ho chci říkat úplně na streamu. Ne. Tak jméno. Co, jak ses dořezal při holení? No co mě chtěl říkat. Koukám, že všichni něco tlačíme, tak to je dobrý, že jsem já jsem jenom chtěl říct, že... Já jsem jenom chtěl říct, že jestli se budete někdy hlásit na očkování proti covidu, tak si vytrhnete nejspíš všechny vlasy. Ještě mám ještě jo, já zbydou. Jsem to četla, no. Je tvoje... Je to dobrý, no. Zajímavý věci. Mhm. Asi příští týden zavolám a zeptám se teda, jak to na kojeci je. Jako to je strašně nelogicky to, co oni tam je to hodně nelogicky. A to jako... Protože on ti dá potvrzení o tvém stavu, že se můžeš nechat naočkovat, ale potřebuješ potvrzení o tom stavu. Prostě. Ne, on ti dá kód na základě tvého stavu, ale ano. Potřebuješ ten potvrzení. Já to potřebuji potvrdit, že mi dal ten kód jako. Mm-hmm. A jinak, já jsem si ho asi vycucal, víš, já jsem stal ráno v postel a řekl jsem, ten kód bude asi 95Q819. Ano, přesně tak jsi to udělal, že jo? To všichni víme. Mhm. A teď mě naočkujou rakovinou nebo něčím, za trest. Takový, prostě kdo to bude typovat v tom systému, tak ho naočkujou nějakým arzenem nebo něco. Jo, naočkuju mi covid, jo, za trest prostě. Když budete fejkovat ty data a budete prostě si přihlásit, tak tě vás pozvu a zabiju vás. Tak to funguje. Jinak toho 19., což je vlastně od pondělí za týden, tak já si nejsem jistá, v kolik se vrátíme z té oslavy, takže teoreticky bych třeba přišla později prostě jenom. To znamená, jaký je teoreticky nejdřívší čas, který by si mohla přijít? 8. No, jako takhle, ono je problém to, že já mám odpolední, že to zrovna bude jako v té dobu, kdy mám odpolední, že... Nevím, 9-10, ale spíš jakoby s tím nepočítejte, ale jako no, stát se to může, že přijdu třeba později prostě jenom, ale případně bych prostě jenom nebyla zrovna, no. A máme hrát normálně dál, jako? Hele, asi klidně můžete, když tak. Okay. Třeba můžu jít někam beze mě, že jo, můžu třeba někde zůstat v hospodě nebo něco. Já nechci přijít o postavu, jo? Ne. Buď bude s váma imaginární chodit a hlídat oheň, nebo něco uvidíme, nebo prostě někde zůstane. Jo, jak jsem hlídala koně. Jo. Fejkuješ dosta, tak dostaneš sputníka. Přesně tak to funguje. Když fejkuješ data, tak dostaneš sputníka. Tak to bude, přesně. Přesně to bude i můj případ. Tohle lepší. To rok nemá nic k jídlu. No ale něco strká do pusy, takže... Však teďka žvejka! Pokud nejí imaginárně něco, tak jak třeba Matěj umřel? Yes, všichni se posilňujeme, je to dobrý. Tak se napiju. Já bych se neměl posilňovat. Když si to představuješ dostatečně, tak je to i dobrý. A já bych měl přestat, protože já jsem tlustej, no. On má totiž peka. A já teď nevím...
Předevčírem Matěj se strašně přejedl a já jsem říkala, já jsem měla dva těhotný chlapy doma, jo? To je strašný. Počkej, mrkve, máš peka, kde? Já jsem strašně tlustej, no. Seš, jo? To on má těhotenský břicho. On je hubenej a jenom vidíš tu kouli v břiše, jako. Já jsem strašně jo, on se, jasně, on, je, on pracuje na cosplay na mrkvena. To znamená, že je to dobře živený chlap? Že se no, na něj dobře staráš? Hele, ale jako, já vypadám strašně tlustě, ale já nevažím tak tolik, jako když si člověk řekne, já vážím prostě 78 kilo, to není moc. Mm-hmm. A to není moc, ale jako já fakt vypadám tlustě, já mi se podívat, že to vypadá strašně. No, takže necháme zloušku tlouškou. Máme tu pouze, jsme tu všichni. Ne. To je o 30% váhy víc než já, ty. Co 30? 30%? Nebo, nebo 30 kilo. Mám teď strachu. A tak ty jsi menší, že? Já jsem vysoký zase. Tak já posunu ještě trošku čas, no. Mám s vámi dělat. Mm. Tak jako já mám skoro 2 metry, tak jako to je takové. 1,89 m, to není 2 metry, jo? Je to skoro, vlasy tomu přidávám. Já se to měří bez vlasů, víš jak. Já nosím vysoké boty. Nemá, nestojí ti na hlavě 12 cm vlasy. No ale... jako, ale... jako že by ti to tak... Když si je zvednu, tak jako... To 12 cm nedá, jo? Ne, máš, nedá. Máš pravítko? Ne. Máš pravítko? Půjde mi tam tu tyčku. No počkej, s tím si něco míchala, že? Počkej, sválně. Já si tady zkusím. No ukáž tu plešku. Ne, moji plešku ne. My chceme vidět to břicho, tak ho říká, ano, ukáž to, my to chceme vidět. Takhle, co mám dlouhé vlasy, to je polovina tušky, to je docela úctíhodné. Kolik to je? Polovina tušky, to je míra. Ale už je tu. Je tu. Ahoj, nebudu se zvedat, protože mě fakt vidíte tlustého, to nechci. Já jsem hubenej. Prostě si představte vyžličku a jenom v tom břichu takovou kouli, jo? Mhm. Jo. Není to dobrý, nechce to tak vypadat. Na náš ženský se to aspoň oplácá všude. Mhm, a můj dlouhodobý kamarád, když mě viděl po půl roce, tak mi řekl, ty jsi strašně tlustý špek. Jo, tak proto jsi mi říkal špeku, když jsem ti psala, že jsem si koupila kebab. Ano. Počkej, teď se ti budu smát všude, teď to budeš mít na talíři. Nebudeš, protože nevíš, jak vypadám. A možná mám někde fotku, moment. Ale počkej, no, hele, to... nechme špeky špekem, ještě máš 20 sekund, no. Ne, hele, já to klidně vypustím, my můžeme hrát. Vlastně, že mám plnou pusu. Takže 15. 11. Já jsem se, že budete odpočítávat, no tak až mám vás. 10, 9, 8, 7, počítejte někdo dál. 4. 3, 2, 1, šťastný nový rok. Jej, jde pokračovat. Gratuluju, já se fotím jenom pata. Od pasu nahoru. Na východní straně? Tak. Můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat, jsme posilnění a někteří máme doplněné své špičky. Pardon. A vy teda necháváte našeho kupce a dva skonvertovaný bandity, se dalo říct, na pravou víru dobrého slova. Možná. Kdo ví jestli. No, nevypadali, že by se jako chtěli jako proti vám vzepřít. A necháváte je za sebou a ještě tak půl hodinky cestujete dále na jih po velké cestě. A před váma se začne na vrcholu srázu, na východní straně hlavní silnice, ukazovat rozpadající se pevnost, s 30 stop vysokými zdmi zdmi, dvěma menšími věžemi a jednou vysokou věží, která je více než dvakrát tak vysoká jako zdi pevnosti.
severní stěně vidíte velký otvor, kde se hradba už asi dlouho, před dlouhou dobou rozpadla. Na vrcholku vlastně opevnění vidíte občas projít člověka. Nebo asi z nějakého strážce. A já dokonce mám i obrázek. Sice to není jako nějaký jako úplně ultra super mega trooper obrázek, ale je to obrázek. Pro tak pevnost. No však to je tvrz. Moc zachovala. A dokonce to i odpovídá, někdo si s tím dal práci, a fakt jsem ho našla. Takže vlastně před sebou vidíte, vidíte tuto pevnost. A u vchodu vidíte padací most, mříže jsou zatažené dolů. Dokonce to má i vlastní příkop. Kolem celého je opravdu příkop s vodou. Fakt jako úplně středověká tvrz. Toho je. A fakt na tom ohradí vidíte chodit človíčky. Jednou za čas tam někdo projde. Co budete dělat? Jsou tam nějací vokukovači, nějaký srážní hlídky? Když se slíkat? Teď jsem to říkala, že tam občas někdo projde nahoře. No, to vím, ale jestli jako nás nějak jako aktivně pozorovali. Oni aktivně pozoroval. No, to je blbý. Ještě vás nezahlídli. Aha. Jste ještě daleko. Ale my je vidíme. No. Možná to zkusíme v oběd, jestli někde se nedá tam jako klíst na tajněčku dovnitř. Každá pevnost má tajný vchod. No, od toho je ale tajný, ne? No jo, jenomže ty máš tu hůlku ta odkrytí tajných věcí. No ale ta nemá jako záběr na celou tvrz. Nicméně určitě se podíváme, jestli tam není někde nějaký jiný vchod. Třeba nějaká díra v hradbách, nebo tak něco, že jo? Když se na to zamyslíme, když je tam... Ano, jediný, co tam vidíte na severní straně, je díra v hradbách. Ale to budou hlídat. A když se nad tím zamyslíme, má to okolo ten žlábek? Takže to, ten tajný vchod musí být ještě pod tím. Žlábek. Říká se tomu příkop. Aha. Většinou. No, na znajhu jsme tomu říkali žlábek. A jestli je to žlábek, tak ten komas nezastaví. To je hluboký žlábek. No, co zkusit tu díru v těch hradbách? Můžem, ale nezautočí na nás? To nezautočí tak či tak. No ne, ale když... My jsme měli ukrást tu zbroj, aby se tam mohli infiltrovat. Vždyť nemají žádnou zbroj. Ale tam ti dva hejskové měli přece nějakou zbroj, ne? Zašpin si hadry a budeš vypadat stejně jako oni. Tak jo. Já si lehnu na zem a začne se tam válet. No, zlusknu prstem a něco zamumlám. To bude zábavnější, počkej. Je špinavej. No. Jo. Stačí to takhle? Ještě tady máš trochu čistýho. Zase nemusí vypadat, že jsem bezďák, jo? No, já jenom, kdyby náhodou. No a co mi ostatní, ale? Vypadá to, že tou dírou v hradbách se tam dá jakoby vejít? Je to velká díra v hradbách. Ale ta díra jakoby nahoře nebo spíš dole? Ale. Oboje. Představ si hradbu. No. Máš takhle jako zeď. A je tam takováhle džuzna prostě, z vrchu dolů. Takže jak v Brně. Jo. No, prostě z vrchu dolů je to jasný. Celý zřícený, prostě... Takže teoreticky by se to po té suti tam dalo nějak přešplhat do hradu. Ale kolem tomu je ten příkop, není? Mhm, vodní příkop, ano. A je tam voda? Je tam voda. Počkej, tam je voda. Je tam voda s vodním příkopem, která je... Deset stop hluboká. Ta voda je hluboká, nebo ten příkop? Protože já se ptám, jestli takhle, abych... Ten příkop. Jo,
Jako ta, ty vody tam moc není, jo, to je spíš takový bahno jo. A jo, to takhle, jako nějak jo, jako, že... V tom se špíně nebudu. Já jsem se ptal, protože kdyby to šlo náhodou přeběhnout, že se to tam jako... Tyhle dálky asi nedokážete zastavit. A kdyby jsme postavili most, tak... Jo, v pohodě, vydržte tady banditi, my si tady postavíme jenom most. Hej Karle, co to tam dělají dole? Já nevím, stavím most. Tohle a jak je to široký zhruba? Dalo bys to přeskočit teoreticky, s trochou šikovnosti? Jo, určitě. Fakt? To je taky úzký příkop? Je uzoučky. Tak je uzoučky, ale hluboký, že jo, takže... Žlábek. Žlábek? Jako ono to dřív asi jako příkop víc bylo, jakože to, ale i podle toho, jak koukáte na ten hrad, že je takový oprýskaný, jo. Jo. Ta rozbořená zeď, tak ono jako... Podle toho stavu... opravdu tady ten hrad stojí sice dlouho, ale není dlouho obývaný. Jo, takhle, takže ten takže příkop, ten příkop neměl... není prostě udržovaný nic, neměl jo. Neměl servisní prohlídky, tak už je to jenom žlábek. Ano. Jo, jasně. Bede, jak dlouhá je ta tvoje tyč? No, asi takhle. A jak je to široký? Široký. Tak takhle jak asi to nebude. Jak jsem se teoreticky s trochou obratnosti potom dalo jako opatrně přijít, že by to přemostilo jakoby ten... To je krátká tyč, to není nic mega. Já tak kratěčkem. A ta dírka je taky až za šlapkem. Nebo Mrkven zase může z Birda udělat z Birda a můžeme to přeletět. Že jo, jakože by nás přenes. Ano. Aha. Jako křídla byly super, no. Než jsem no, se ocitnul. Že bys Mrkven z Birda nebo ze mě to jedno udělal velkýho orla, který by lítal. A dokázal by přinést nás na druhou stranu. Jo tak. Přes ten žlap. Chcete velkého ptáka, jo? Mhm. Jestli bys to dokázal teďka v tuto chvíli. No dokázal, no. A uděláš to? Otázka. Hele, já můžu teoreticky... obtákovat... 5 lidí. Prosím. Ne, dělám si srandu. můžu obtákovat jenom jednoho, dle mého. Já si myslím, že na vyšších úrovních to nemá vliv. Nemá. No hlavně vzhledem k tomu, že ta koncentrace, tak bys jako nemohl ani víc. Já se dokážu koncentrovat i na víc ptáků, to je v pohodě. No a jak nás jako ten jeden... Tak, unese všechny. No, jeden si sedí, já si sednu na něj a dva se omou do pařátu. Vole, ale to není nějaká, to není alfa pták. A nebo... Viděl jsi to zvládne v pořádku, pohodě na zíp, koně tady samozřejmě necháme. Ty tu sochu, co to utáhlo, se na to vzpomeň. No jako jo, no. Udělej to zběda, ten je nejtěžší, ten má největší zbroj. Co prosím? Kdo z vás má těžší zbroj? Dobře, porovnejte si zbroje, pojďte. Aurora je tlustá! 60 liber váží moje zbroj. Tak to si stoupni za mě do řady, jo? Ale já mám největší armor. Počkej, 60 liber váží tvoje zbroj, nebo jenom tvoje tuková zásoba? Mrkvene, jediné, kdo je tady tlustý, seš ty. To není pravda. Podívej se na sebe, podívej se na ten pupek. Já nevím, co máte pod týma zbrojema. Svaly. Dobře. Ale tak nemůžu vás obtákovat jeden po druhém? Jakože... Já myslím, že to je úplně jednoho... Birde, běž, leď, no. Měním tě na ptáka. Když vám to pomůže, tak můžete přidat jenom jednoho, já se tam můžu misty stepnout. Mně to je jedno, trávíme tu moc dlouho čas na takovou blbosti. Birde, běž to obhlídnout, běž to obhletět. Měním tě na ptáka, na toho stejného, co bylo v té jeskyni. Jakou seš barvu? Ptačí. Dobře. Ptačí barvu. Abych nebyl nápadný zase tolik. Jasně, když budeš růžový pták, tak to bude divný. Dobře, já tak se obávám, že tak s 6-metrovýma křídlama bude nápadný. Tak čítek. Tak ho uděláme menšího, tak vás tam přeneseme postupně, na jakože budete nějaká síkorka, pip pip pip, na hradby schováš se, víš? Síkorka. No a co? A mezi tím bychom to zvládli sejít dolů a znovu vyjít nahoru, co se no, tady povídáme. Takhle.
Mrkvene, ty zatím vyřeš přenášení ptákem. Já, já pošlu Rozárku, aby se letěla do pevnosti a no, podívala se. Ona má taky svého ptáka. Ale má malinkýho ptáčka, to je malinká sovečka. Počkáme, až co zjistí. Přesně. Hlídejte mě, ano, to je dobrý nápad docela. Protože já neuvidím, neuslyším. Ne? A ne. Ucítíš? Možná. A každopádně, jak vyvolám Rozárku, která vyletí z mojí dimenzionální kapsičky, tak se do ní svou myslí a svýma očima a svým sluchem přenesu a letíme nad pevnost podívat se, co tam je, abych aspoň třeba viděla, kolik je tam zhruba bojáků a tak podobně. Jo, já jenom jako přemýšlím, jak to udělat nejjednodušeji. Rozárka letí a opravdu vidíš, že po... Tak. Že nahoře, na hradbách, občas projdou tři strážní s lukama a dívají se vlastně do dálky a teďka se jako zaměřili vaším směrem a ten jeden se tam jako tak jako mžourá do sluníčka, co se to tam vůbec děje. A Rozárka jede dál, letí dál a vidíš vlastně... Jo, takhle by to bylo. A vidíš vlastně nádvoří, kde opravdu je strašně moc lidí. A dostaneš to do svého PMka. A můžeš to potom, když tak popsat ostatním, co vidíš. Ježišmarja. Tohle vidíš. Ty ženský... To jsou potřeba... obyčejní vojáci, jako... Ano, jsem neměnila jako obraz. Jo, dobře, obyčejní nějaký a ty z těch, ty tam ty jsou, to jsou asi nějaký jakoby lepší. Mhm. Jo, dobře. Okej. Okay. No, jak to popsat tohleto? No! Počkej. A vidíš tam opravdu i ty stany, kotlík prostě, ohniště a zbytek. Jo, počkej, já počítám, jo? 3, 6, 8, 10, 14, dobře, rozumím. Tak jo, už jsem to spočítala. No, tak v tom případě, jak tady to uvidím, a ještě kouknu, jestli někde nezahlídnu něco, co vypadá jako jejich šéfová, anebo ta... To, co popisovali ty pánové tam. Vlastně, ty jak tam lítáš, tak šéfovou nikde nevidíš, jenom najednou, jako kdyby se na tebe z té velké věže vrhne obrovské hejno havranu. Oh, tak v tu chvíli obrátím Rozárku a letím pryč. A Rozárka zmizí v dimenziální kapsičce a já se proberu ze svého divnostavu. No takhle. Situace je taková, jsou tam tři chlapy na hradbách, nebo tři vojáci na hradbách s lukama a uvnitř jich je hodně. Co znamená hodně? Je jich tam... 10 obyčejných a 4 takový víc jako ozbrojený, že 14 dalších lidí. To mají pomalu celou armádu. A z té velké věže proti mě vyletělo najednou z něčeho nic hejno havranu, takže možná tam bude nějaký ten jejich šéf nebo něco takového. Havraní pán. A našla jsi jídlo nebo něco takového? Já jsem koukala, kolik je tam vojáků, nahledala jsem jídlo a... No ne, jako kdyby jsi jim nakalala do jídla, tak to může nějak podhroubit morálku, že? Ne, našla jsem takovýho. No, takže máme dvě možnosti. Buď se tam dostaneme nepozorovaně, respektive s momentem překvapení a připravíme se na boj.
nebo jim můžeme poslat oficiální oznámení, že jsou pod obléháním a kdo nevedejde do 30 minut, podrobí se následkům. Čím jak chceš obléhat jako? Vyletím do vzduchu a začnu po nich házet oheň. Já se Abadone obávám, že vzhledem k tomu, že to ty havrani vyletěly přímo proti sobě, takže možná o nás už tuší, vědí, nevím, těžko říct. Auro, já bych šel na to sice tajně, ale ta představa, že tady Abaddon lítá, bombarduje ji a honí vám koulema, se mi velice líbí, jako. No, upřímně, asi nebudeme mít moc na výběr, já spochybuju, že vzhledem k tomu, kolik tam je, tak se budou chtít jako vzdát. Já bych chtěl vidět tu jejich reakci, tak jestli bys tam mohla znovu zaletět, jak se budou dělat, když tam budou lítat ty koule. A moc nenápadně se tam asi nedostaneme, Abaddon. A nebo, proč neudělat do boje? Nenápadně se část lidí dostane dovnitř a mezi tím Abaddon je bude bombardovat a zaměstná jejich pozornost něčím, co dělá velký bum bum a my tam mezi tím prostě vnikneme. No, oni jsou kus u té díry, takže tam jen tak nevnikneš. No, každopádně pokud bys proměnil Birda na Orla, já bych na něm odlítnul a vy byste se mezi tím mohli dimenzionálníma dveřma dostat dovnitř, co já odlétám pozornost. Já bych jim dal možnost se vzdát, prostě bych tam nadletěl, řekl jim, že se nevzdají, to... my jsme... Že nic. Budem dva, uvidí nás potom zemřou. No ale tak to jako nemá vůbec cenu jim jako nějak vyhrožovat, protože se nám akorát vysmějou a pak umřou. No pokud budou slušně uvažovat, tak přežijí. Ale já bych bandita ve tvrzi, tak bych se nevzdal. Abaddone, je jich tam 14, někde tam mají toho svého šéfa. Já pochybuju, že se vzdají, když uvidějí tebe na Orlovi. Promiň, jako, to se snažím říct. Tohle není kdyby tady jako... s náma byl velký drak, OK, budíš. Ale a moment! Jako nic proti vám, jo, ale prostě nemyslím si, že tohle jsou existence, které by se tak snadno vzdali. Dobrá, ale mně přijde... Mají převahu, pro ně tohle smýšlení, já chápu, že ty se možná s takovýhlema existencema moc nesetkal, ale jejich smýšlení je takový, že mají převahu. Hej, vyhrajeme. Máme převahu, vyhrajeme. A co kdybych vás všechny proměnil na stejné stvoření, jako jsou oni a nenapadně tam proniknem? Vždyť jsou to lidi. No jo, ale nevypadáme jako oni. No ale vy nejste lidi. No ale oni jsou lidi. No a když budeme všichni... A já pochybuju, že jako to bude... No ale když budeme všichni vypadat jako oni, ne úplně stejně, jo, ale když budeme vypadat jako lidi, budeme vypadat jako... A? Aurora, ty jsi viděla jenom na nádvoří lidi, že jo? Nebo jako... Jo, neviděla jsem, jestli něco je vevnitř ještě. Jako nevíme, co kolik lidí je vevnitř a kolik kouzelníků tam mají. Já si myslím, že jako není úplně dobrý nápad jim tam tak vběhnout a začít tam masakrovat. To s tím se mi taky nelíbí, proto jim chci dát šanci se zdát. Neudělám. Kavadne, to neprojde, to je k ničemu nápad. Promiň, ale výjimečně s tebou naprosto nesouhlasím, protože to je naprosto blbý nápad. A souhlasí se mnou! Ne, nesouhlasím s tebou, ne. Ale Auror, souhlasíš, já jsem taky blb proti. Ne, jo, souhlasíš. Ne, nesouhlasím s tebou. A jako, jo! Ne. To je prostě... Takový, jo, Abaddone, ne, jo, ne, jo, ne. To jsou naše dohady z mrtví normálně. S takovýhlema lidma moc nesetkal, ale fakt jak mu tam mají převahu, tak si myslí, že jsou největší páni na světě a že prostě... Až je mají výškovou převahu. ...dokázali porazit a podobně. Byli tam a navíc nevíme, co je v té věži. No. Tak jako já jim můžu donést jídlo, jestli chceš donést ochutnávku. Takhle to nemyslím. Aha. Takže jim tam pošle ohýnek nějaký trochu. A neměli objednaného nějakého kurýra, že bysme jim donesli nějakou zásilku? Nevíš. No. Pochybuji o tom. Dobře, tak co jiného navrhujete? Máme neviditelnost, máme lítání, máme odlákání pomocí ohně. Počkej, prkve ne. No. Neviditelnost. Ty můžeš nás zneviditelnit všechny? Moment. Jaký je vůbec jako náš cíl týhle z té výpravy? Co chceme? No, chcem porazit toho tu. Zeptat se jí, s kým spolupracuje, kde vzali nemrtvý, to nás nejspíš přivede k té sličné dámě, co jsme potkali v těch bažinách. A možná by nám to pomohlo i osvobodit tu dračici. Můžu. A zastaví to přepadávání karavany. Výborně, nový plán. Rokve nás neviditelní a my tam zkusíme projít. Dovnitř. Dobrá. No a když to nedopadne, tak... OK, těch pár jich zabijem a pak je můžeme pokusit přesvědčit, aby se vzdali, jo.
Takže já potřebuju 4 lidi zneviditelní, nebo 4 tvory. Je upřesnější. 4, ano, 4. 4. Já jsem počítala i DM-ko, no. OK. Všichni jste neviditelní. Hlavně neříkejte, abyste dělal něco na koncentraci, protože jsem velice hloupej a odneviditelnil bych vás, jo? A prosím vás, nemáte nic co cinka, protože ono to furt zvuk vydává, jo? No, podívej se na moje brány. Vlastně už se nepodíváš, no. Máš něco co cinka? Aspoň ten spell. Moje plátový brnění třeba. Ne, tak. On to prvně ještě musel večerovat, že musel tam něco udělat s těma rukama. Dokážeš nás neviditelnit se vším, co máme? Ano, ale budete cinkat. Kdybych okolo sebe měl kouzlo, tak jeho zneviditelníš? No vím já, nikdy jsem to neskoušel. Hodíš to do toho? Co? Hodíš to do toho ten popisek? Můžu, ale... Jako tam, jako vím, že se tam mluví jenom o nošení, ale... Nevím, jestli kouzlo nosíš. A stejně jak máš výhodu ne, na... Nepíš, ano. No nesmě cinkat, jinak by to bylo napadný. No ale budeš mít stejně jak výhodu na, na stealth, jako. No a když máš výhodu a nevýhodu, tak máš ne... Tak nic. Máš normál. Tak máš normál, no. A to beru, že to... Nás nechci úplně podceňovat a nechceme ale jako si třeba přinést na tuhle celou tvrz třeba pár posil, který by je třeba mezi tím odlákali. A vyšlo, ale. Vyšlo? Mám kámen. No, možná by se mohli zavolat do Lejlo. Kdo ho má? Jest ho má u sebe? Vážně vám nahání strach pár obyčejných. Ne, ale to není vůbec já špatný. Já nebojím, že je neporazíme všechny, ale nikdy nevíš, co se stane. Ať přitáhnu katapult! Nevíme, jako kdo je vevnitř, jestli tam je ta... ta baba hnusná, popřívaje, jestli tam přiletí ten drak, tak jako jsme na hraní celkem. Jo, přineste katapulty. Když tam přijde drak, tak jsme na hraní, tady máme sebe víc lidí. A ještě oni umřou zbytečně. No ale my můžeme rychle utéct. No pár lidí navíc by se mohlo hodit, když by třeba utíkali ty banditi, tak je aspoň pochytaj. Přesně. Což my nestihneme, třeba bysme nemuseli stihnout. Teoreticky. Jak dlouho jsme se měli, to bychom čekali další 4 hodiny. Tak počkáme, dáme si špikáček a mezi nimi můžeme pozorovat, co dělá, jestli třeba chodí ven, nebo já nevím, jestli chodí močit ven a tak. 5 hodin. Já bych třeba... Přijde tady jako velice špatný nápad. No ale já bych si odpočinul třeba, mě bolí nohy. Ty jsi jel na koni, z čeho tě bolí nohy? No tak a... Šlapal jsem, ne? Kdy? Jak kdy? Tak šlapal jsem na koně, no, počkat, na pedále. Mrkven je teďka špinavý, vypadá jak oni, on se tam může infiltrovat. No ale vypadám jak oni, já jsem neviditelný. Vy se tam totiž dohadujete neviditelný, jo? To musí být skvělý rozhovor prostě. Ale mě se nehybejte, protože nebudu vědět, kde jste, jo, potom. Víš to, teď prostě jenom se někdo pohne, promluví vody do těch, co, kde? Tak jestli už jsme neviditelní, tak jako nemá cenu se tady tak jdeme, jdeme se to zkusit proplížit prostě, teď už. A proplížit ale kam, jenom dovnitř, nebo? No, dovnitř. A pokud možná do té věže bych šla rovnou, no, protože... Budeme plížit, to jsme teda nedělali snad ještě někdy, no můžeme to zkusit. Jo. Tak, když se to nepovede, tak to dopadne mnohem můžeš, než bychom tam naskákali s momentem překvapení. Dopadne to úplně stejně, to je dobré. Ale kdyby to dopadlo špatně, tak je všechny pobudáme. Nebo, já nevím, prostě... To vypadá jako, že jdeme dělat skupinový hod. Já se obávám, že... jdete dělat skupinový hod, no. Takže já mám na... Wait a moment... Okay, 20! Okay. Dámy a pánové, já mám 20. Ano. Já mám 18. Ale... Já jsem potahal. Jenom pro chat, já jsem hodila... Mám 7, jo, dohromady. Takže... Jako, abyste věděli, že... A to je dobrý, 20, 19, 18 a 7 je v pohodě. A opravdu se vám docela i podaří se tam proplížit. Koně necháváte kde? Někde u nás na cestě. No, nejdu někde chovaný. Dobře, já se jenom zeptám, kam přímo míříte, protože jako se dokážete krásně proplížit kolem. Já nevím. Takže kudma.
No, jako, že brána zavřená, jestli jsem pochopil. Je zavřená, ano. Taky může. Tak jediný prostor je tam tou hradbou. Tou dírou, rozpořená. Ano, tou dírou. Mm-hmm. Hradbou vás trochu štěstí třeba do té věže, odkud do věže. Ty brány. Směrem k té věži, tak chlačíme jim do piva. Dobře, já jsem si vás přesunula k, do toho. Do dírky? Do mapy. Počkej, kde jsem? Nahoře. Já mě to blíká, ale víš? No... Posím je. Restartni si to. Okay. Jo, já taky musím restartovat. A to zbláznilo. Nastav si tam prosím tě vidění za světla, jo? Děkuju. No, kde se zbláznil, už to funguje dobrý, děkuju. No. Tak. A, jde tady. Počkej, to je ta díra toto? Ano, to je ta díra. Dobrý. Jo, to je děura. A to je prostě, to je ten příkop, jo? To je fakt jako maličkatej příkop, není to. Je 10 stop hluboký, takže kolik by to bylo? Kolik je to? To je... Dva sáhy, takže 3 metry? Mhm. 3 metrová díra. Jo, na tom je voda. Je tam jako trochu jako... na dně, není to jako, že by bylo plný, jo? Takový čůrek prostě. Je to prostě jako kdyby na dně, je to spíš taková... Bahenitá vodová věc. Lázeň. Oh, tak to já jdu takhle okolo radši. Klasika, co se dalo čekat. Já to normálně projdu tím blátem, že jo. Neviditelnosti. Tak to bláto se kolem ní zneviditelní, ne? Nebo ne? Na mě no se zneviditelní. No ne, ale tak jako udělá čvak ty čvak a stopy, že? Já jakmile... Počkej, prostě digitež... Ale jako vy se bavíte krásně, jo, takže... Co zrušené zbyt... vytvořilost, jenom útok? Útok a červání kouzlo. Aha, tak nic. No, tak... Dobře, tak já jsem po vzoru, já jsem si to taky radši obejdu. No, já se to samozřejmě taky obejdu a najdu přes to. Jo. Blbý nápad jít blátem. Tak. Jak se dorozmýváváme? No, asi hlasem. Já vám posílám message. Já evidentně ne. Ne, neposílám, to je červání kouzla, tak se nedomlouvám. Já jsem mluvil. Ty jsi mluvil? Tak my mluvíme, tak já beru, že mluvíme. Tak z vrchu vidíte vlastně 3 strážny, jak se tak dívají z té věže a dívají se dolů a jenom jako slyšíte, hej, co, slyšel z toho nějaký, někdo něco mluvil, nebo to je vnitř? Držou umrkvené. A jak tak jako jste u té díry, tak vlastně vidíte opravdu jak to před hodně asi dávnou dobou, jo. Protože ani sutiny nejsou story, že jsou jako hodně odklizené, jo. Jakože fakt jako to spadlo už hodně dávno, dávno zpátky. Upratané. Co? Upratané. Je to upratané, ano. A vidíte obrovskou díru vlastně, kde chybí část hradeb a jak jdete dovnitř, tak i brci vlastně všimne, že ta hlína za tou hradbou je jinak udusaná než všude jindy, je taková jako nakypřená. Nakypřená? Nakypřená, ano. Jako všude je to udusaný, ale zrovna tady u té díry je to takové jakože čerstvě jako nakypřená hlína, já nevím jak to přímo popsat. Nakypřená hlína. Tak, prostě... já na naše zašeptám jako ať stojí, ať nechodí do TT. A prostě stojte. Stojte! No. A jenom takhle, jak něco se zašeptlo, tak či se tak jako otočili, vlastně vidíte tu skvadru těch lidí na tom náměstí. Někteří hrajou karty, někteří hrajou kostky tam u svého ohně, jsou tam stany, docela velký hovor. Hodně se tam baví, jeden tam zrovna cvičí s dvěma dalšíma a všichni se tak jako ohlídnou, to najednou stichne a ohlídnou se. Jako, co to bylo? Hej, vy tam nahoře něco vidíte?
O, nevidím! Nic nevidím, tak jako... Tady jsou asi duchové, nebo co? Ani nemukněte. Já tam bez hnutí stojím, úplně skoprnila a mlčím. Já jsem úplně tvrdý, normálně, na místě. Nebo něco s tou hlínou tady je. Kde kdo stojí? Tak tam kopni kámen nebo něco. Já se opatrně sehnu, jo? Ano. Je tam nějaký šutr poblíž? A kamenu tam bude dost. Ještě počkám, až oni se jako otočí zase a začnou se věnovat svým věcem, ty lidi tam. Ej, vypadá to asi v klidu, zkusíme to tady nějak porozhlídnout. Dobře, vezmu v tu chvíli, jakoby když na nás nečumějí, jakoby směrem k nám, tak vezmu šutr a hodím to do toho místa, kde je ta hlína nakypřena. Jak to tam hodíš, tak ten šutr se doslova propadne do země a celý se to tam úplně zbortí, ta část je to a před váma se ukáže asi metr na metr prostě velká jáma a dole jenom tak jako jenom takový zasyčení. A ten první, který je hnedka u vás, tak... Hej, co to je? Zase to tam spadlo nějaký šutr? Kdo tady vymyslel tu debilní pas? Prý, že nás to ochrání, ale tady... Vidíte, tady to furt padá nějaký kamení, furt se to bortí. Jak je daleko ode mě? Ten pán. Kousek, jakože... Jestli dokázala jsi... bych na něj... Dosáhla bych na něj tlapou? Hej, asi jo. Dobře, možná nás právě teďka odhalím, ale jdem to zkusit. Já ho zkusím vzít a stáhnout ho do té díry. Do toho příkopu myslíš? Jo. To není útok, ne? Ale ano, je. Není, teď já ho jenom grabnu a zatáhnu, já ho nemám. Grapple je speciální útok, je to tam, že dáš attack action na místě. Ale to je v pohodě! Ta neviditelnost se stahuje jenom na ní. Jako jo. Ne, já si myslím, že když prostě se dotneš, jak kdyby... Ale tak jako Mrkvenovi to taky nezrušilo, když vzal toho dřeváka a hodil ho do toho zeleného sajrajtu. No, on asi kopnul spíš nebo něco, ne? Když ho on ale ho vzal jo, tak klidně, a hodil toho, že jo? Asi to jde, když ho jenom stáhneš, že ho nechceš vložně chytit, asi ho držet. No, samozřejmě, já chci jenom jakoby zatáhnout, že jo, aby to tak je to na saju, no. Jo. No, hlavně ono to nedává moc smysl, kde je ta hranice mezi tím jako útok a kde je vlastně... When you want to grab a creature or wrestle it, you can use the attack action to make a special melee attack a grapple. Takže Sayo, což? Taky si ho stáneš jenom za rukáv, no, abys ho tam to... Nechme to na Sayo, toto rozhodnutí, jestli... My tak to popíš jinak, řekni, že mu podkopneš kus hlíny pod nohama, když tam kouká do té aminové... Ale no, tak tohle ano, už by byla meta. Ne, prosím tě, prostě jsem ho... Prostě jsem ho třeba drapla za ruku a zkusila jsem ho stáhnout, takoby... Jo, veme to takhle. Jako ale já bych to jako grapple je spíš jako, že ho fakt jako chytneš. A chci ho řekla. Držet jakoby pevně, že jo? Jako. No, jakože tady jenom prostě, že na něho teoreticky šáhne, abych to ještě uznala. Jako ono to je fakt na hranici. Jo, protože přímo si myslím, že tohle bych nebrala jako útok, to je prostě jako kdybych šáhla takhle na mrkváka. Tak ono, když to teďko prostě... jenom rozeberu, tak to je stejné, kdybych šáhla jako na kámen, jo, tam to bude jenom z hlediska nějaké vyváženosti v boji, aby si prostě nemohla furt neviditelná bodat. No, jasně no. Jo, vždycky. To jo, ale tady tohle, hele, já to ještě uznám už jenom pro tu srandu. Jo. Dobře, tak já teda se hodím asi sílou, že jo, proto sila versus síla. Spíš, nebo... Spíš budeš ještě... On si spíš hodí na záchranný hod? On si hodí na záchranný hod. No, ale já sílu, že jo? Jako já ček na sílu, protože ho tahám silou, že jo? Myslím? 20. Tak technicky za to nečeká, že jo? Nečeká. No, to je ten záchranný hod, no. S 20, jako... A... Je to... To tak jako... Hej, co to je? Nějak jsem nějak zapadl!
Fakt jako spadne mezi ty hady teď. Hoj, pomoc! Tam jsou hadi. Ano, tam jsou hadi. Tam to ještě syčí hadama. Ty vole! Já jsem myslel, že je to kyselina právě, že to syčelo. To se nevylučuje. A všichni se tak jako seběhnou vůči němu. On dostane... A on letěl dolů do ty vody. On letěl do ty riámy, víš? A dole jsou hadi. Ano, on letěl mezi hady. Díky někomu. Tak. Dostane... Neumím ani počítat, že? Si to můžu... To... Bude čist takhle. A! Hej, pomozte mi! Jsem tam zapad! Oni teda všichni se tak jako seběhnou a začnou se tak jako shromažďovat kolem něho a snaží se ho vyprostit nahoru. Nespal to zase tak hluboko, možná tři metry dolů. Ale všichni se tak jako seběhli, jo? On je tam druhý. Odběr prsty. Já si jenom dobře říkám, když by ten Abaddon to použil, ne? Hele, a ta díra je před náma, jako ta... Teď tam je kolečka nakreslená, ano. Aha, už to tady. Co jo, on je tady druhý, že jo? Ale hele, nepokoušej štěstí, jo? A snaží se ho prostě vytahovat nahoru. Jo, takže jako po nějaké chviličce, fakt jako hodí mu tam lano, prostě vytáhnu ho nahoru, je trošku potlučený. Hej, debil to tady dal! Ale jako, dávejte si pozor, cítil jsem něco na ruce. Všichni tak jako začnou se tak jako procházet a kouknou ven, jestli se něco nestalo nebo takhle. Co děláte? No já asi stojím vedle Aurory, protože tak nějak jako usuzuju, že by tam, nebo stojím vedle někoho, evidentně. Jednoho z těch dvou silnějších, těžko říct, kdo tam stojí. Mm-hmm. A přede mnou je ta díra a přede mnou jsou další gardisté. No ano. Já tam stojím. Já čekám, až odejdu asi, nebo já čekám, já stojím, no. Vzhledem k tomu, že nevíme, co jakoby... Já nevím, kde to stojí. Kde stojí. Takže... No, jsme trošku na mrtvém bodě, bych tak jako to popsala. Jako já správně vás můžu dát takhle. A budete v prdeli úplně. No počkej, počkej. To nevidíme, ale jo. Tak tam je jenom pěrda. Prostě, tak. Ne, ne, to jako mohla bys nás mazat to Kenny, no, jako. Ale dej nám pryč. Jako, aby fakt nám je dostojí. Srandu. Těm ostatním, jakoby. Ty ostatní, ale jenom náš. Ne, počkej, nechat tam jenom ten náš, ale smazat kamarády. To asi nezvládnu, jo? Jo, to vlastně nejde, to by nešlo, no to je blbost, vlastně ne, nic, dobrý. Ano, Abaddone? Chtěl jsi něco, nebo? No, že, jako já se tak jako prosmejkám okolo, že jo? Já jsem uhnul, když se všichni se běhli k té jámě, radši. Dá se okolo té jámy, jakoby tam, kdyby tam teoreticky tady někdo nestál, tak jestli by tam dalo jakoby projít? Obejít, asi to, jo, že... jako ona není přes celou tu šířku, takže... Chtěli jste steltozní prostě akci, tak máte steltozní akci. Ale já zkusím tak nějako jako i dost... Já se nechci ani hýbat vlastně. Já, vzhledem k tomu, že asi jako úplně teďka není jakoby kam se hnout. Já čekám, co budu dělat. Já stojím tak... taky bez hnutí, abych necinkal a nedělal žádný zvuky. Takže a... asi... Vím, že Abaddon může mluvit do mysli, tak když tak čekám na signál. No ale to je čarování kouzla, takže nevím. To já nevím. No jasně. No, když oni se takhle proplejtají okolo, ty lidi, a si koukají na tu jámu, tak já bych se možná pokusil otevřít tady bránu. Se díváš na tu bránu a
Vy jste z jiného, z jiné strany, když já to tady mám všechno popsané. Jsme hlavně z jiného regionu, my tady nemáme co dělat. Ne, já spíš přemýšlím, to tady vůbec nepíš. Jsme z Lejvonského okresu. Jak si nás chytí, tak jsme namazaní. Tady jste ještě v Lejvonském okrese. Ne, já jsem si jít, ale... Já totiž přemýšlím, spíš tohle by byl Letohradský okres. To je kurně hodně velký okres. Víš to, že to jsou lidi, já je nechci se smažit. určitě tam najdeš takovou tu... Paku. No, tam bývá takový ten rumpál, že jo? S tím jo, rumpál, díky! Já jsem si vzpomněla na anglický název, že? A na český ne. Co anglické? Rumbu? Rumbu? Asi ne. Ne? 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 Rumpál anglicky. Není to něco jako klač. Klač? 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 Spojka třeba nebo tak? Ale nechte toho, jo? Prostě jsem si nespomněla. Ale je tam rumpál u toho, vidíš vlastně, že to, nebo respektive ty vidíš, že tam jsou dveře, by tam měla být, já si myslím, jste mě úplně teďka, jo, dvojité dveře, ale vedle toho je rumpál. No, tak já asi, jsou ty dveře nějak jako zabarikávané nějakou kládou nebo něčím? Ne. Jo, tak já jenom prostě kopnu do toho rumpálu, abych tu, ono to tam celé něco drží, většinou za nějaký kolík, že jo, tak prostě vytáhnu ten kolík, aby to spadlo, jako spadlo vyloženě, takže by to se sunulo. Ty když jako to, tak nic neslyšíš, protože už je to dole. Aha, no tak prostě otevřu ty dveře, to je jednodušší. Otevřeš dveře a za nima vlastně vidíš mříž. Teď se kolem tebe tak jako... Otočí pár to a jenom to... Prde, co se tady děje? Když se otevřeli dveře, tady padá se do jámy. Hej, jděte to zkontrolovat. Normálně a ty čtyři prostě nejbližší hnedka běží k těm dveřem. Tak to já uhnu, že jo. ale to... vidím někde, jak by se dal zvednout tam mříž, odkud? Prostě ten rumpál. Jo takhle, já myslím, že ten rumpál je k té bráně. No tak to je horší. Tam je takhle. A v dálce vidíš ještě jedny vlastně dveře. Zatím. Jasný. Jo. No, vzhledem k tomu, že oni se začne mrmlat, že tam je nějaký duch, jo? Nebo že jako jsou tady duchové nějaký. Teďka budu mluvit. jsme duchové dávných hrdinů. Pokud odsud odejdete, necháme vás žít. Co je? Nic. Já přemýšlím, jestli se... To se nezvíším. Hej, co to bylo? Tady někdo mluvil. Odejděte z tohohle místa. A přežijete. To... Jinak se vám zjeví nazí hrdinové. Hej, co to, co se to děje? Já přijdu sem a nakouknu do jednoho stanu a ten jeden prázdný stan prostě strhnu a hodím ho do ohně. Fire! Hej, co to je? Tamhle hoří stan! Co se to děje? A teď vlastně vidíte, jak z té severní věže, z té menší, vylezla ženská. Nevšimněte si, na obrázku je chlap. Ano, tady. Je severní věž? Ano. Už chápu, proč se dám banditu. Ze severní věže vyšla taková ženská, docela statná. Statnější než Aurora? Statnější než Aurora?
Aurora je docela štíhlá. Ale silná. Ano, ale to Svalnata, nevíš pod těma chlupama. Co ty víš, co se skrývá pod chlupama? Jo, to nevíš. Padlo. Už jsem opleskla za tebe. A vidíte vlastně autoritativní ženu, jo. Na obrázku je chlap, ale to pomineme, jo. Autoritativní ženu, jak tak jako vkráčí a všichni se na ní jako hnedka otočí, jak jenom promluví, tak to a jenom hej, co se tady děje? Já to tady všichni bordel! Čám se dát cihly. Co to tamhle hoří? Jděte to uhasit hnedka! A pošle prostě tři hnedka jako běží prostě a začínají hasit a hej, to se tady sakra děje, to je hrozný. To jsou všichni chlapi nebo to jsou taky ženy? To je směska. Jo, dobrý. Říkám, na obrázky nekoukejte, jo? Jo. Představu aspoň. Na pohlaví nezáleží. Jo. Ano. Všechna pohlaví jsou přijatelná. A tak jako se tak postaví. Ty! Jak to, že jsi pokousaný od hadu? Paní, já jsem... Šéfko, já se omlouvám. Něco se tady děje prostě, nelíbí se mi to. Spadla se tamhle do jámy. Cítil jsem něco na ruce, teďka tady něco promlouvalo. Hele, dávejte si všichni pozor. Rozestavte se. Podél hradeb a zkusíme, a připravte se a zkusíme to tady nějak prohledat. Já zatímco ona takhle tam vydává ty rozkazy, že jo, tak jakmile se mi tady, jakoby, jakmile můžu projít, tam v okolo, tak je tam zeď prej, tak ne. Dobrý. Tak já dojdu k té ženštině ze zadu. Dám jí, pokusím se jí pevně chytit jednou tlapou a druhou rukou jí dám meč ke krku. Tak tím samozřejmě chápu, že se ano. Teďka už to bude, jo, tohle už fakt je jako. Ano, proto to říkám tak, aby to bylo jasný, že to je grapple, jo, aby jo, prostě, to... že jí chci grabnout. To je přesně to, co jsem jako kdyby i pochopila předtím, že předtím jako takový to jemný strhnutí a tohle už je fakt jako akce. To už je hodně proto, velké strhnutí. Proto jsem to tak popsala, aby to bylo jasně pochopitelný, že se odviditelním, teda odneviditelně. Tak. Ty budeš mít výhodu na hod a hoď si na grapple, takže na silu. French. Ne. To prdele. Třeba ale hodí blbě. A jako, já myslím, no. že by jí měla chytit jako volně, bez... No ale i tak jako... Ale ona je obratná, tak jako to se... A ona jak vlastně ucítila, že se něco děje, tak hnedka u pasu vlastně má meč, takže hnedka vytasila svůj meček, ucítila prostě tvoji tlapu na své ruce a se tak jako v rychlosti otočí. Já vím, kde seš. No ale taky vím, dám hlavu. Se v rychlosti otočí a jenom jako takhle vlastně zacinká ten tvůj meč o její meč a všichni do střelu! Jsou tady... Co? Je tady nepřítel, nevím. Prostě... Co? Úplně jako trošku v šoku. Ok, když poběží někdo kolem mě, možná natáhnu nohu, aby se tam prostě někdo rozbil. Jo, dobře. A oni teda, my se hodíme na iniciativu. Kde teda ty vole? Já, tohle to je zábavný. Zavedl bys tady frontu. Jo, tohle je skvělý. Tohle je hodně dobrý. Já se snažila po frajeřinu, ale to nevyšlo. Ale tohle je hodně dobrý z toho neviditelnosti všechno, jak jsme tam dostali, to je fajn. Technicky na to, když my nebudeme mít zbytek nic dělat, tak furt budeme neviditelní. Bumba. Takže my jdeme zase pryč, nebo? Jo, jdeme pryč! Co prosím? Segra, rád jsem tě viděl. Haló! Cože? Oh. Nice.
Můžu si taky... Ale já si tady dám ze štítkama a ty budou mít... Prosím. Rozdělím aspoň na dva. Ať přehodím Birda. Plus. Dívej se, jo? Sleduj. No chance. 9. Že jsi nepřehodil nikoho, ano. Když to vynásobíš třema, tak vezmi alianci. To si nemůžem tak násobit čísla. Nepovídej. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže dáme ještě jednoho. No, dej. Tak, rozdělím je aspoň na dva. 28 trefilo. Já bych spíš viděl na tři. Ale no to. Přemýšlím, že v těchto chvílích začnu používat hromadný útok. Je to fajn věc. A bude to rychlejší. A já si musím jenom si vypnu jeden mod, ať... No, kdyby si hodila mi než já, tak se tohle nemuselo stát. Sorry, ale hodila si... Kolik jsi hodila? 9? Já jsem hodila 6. No, tak... Plus 3. No, tak jako... Měla jsem hodit jedničku, no. Chceš? Fufu? Bože, fufu. Na fufu. Takže Mrkev si ještě udělá fufu. Vy si můžete... Berce může rozmyslet první svůj kolo. A... Jsem výjimečně už rozmyslený. Wow. A teda, nechci, aby to znělo tak hnusně, to nemělo pozdě. Pět, no. Cože, Aurora je mrtvá? Tak. Aurora, neumírej. Ne, ty jsi spadl k hadům. Stejně jak se to spustilo. A to je v pohodě. Já bych to viděla tak, že Mrkven omylem spadne k hadům. Omylem. No, tak bedmože. Dobře, já teda svým nejhlubším hlasem, co jako kočka dokážu vydat, tak zakřičím, vzdejte se, jste obklíčeni všichni. A pořád jako neviditelný dojdu takhle jako doprostřed. Aha. Přibližně. A jediný, co udělám, že si připravím spell, že jakmile začneme někdo z nás jako už útočit, aha, po nich, tak spustím destruktivní vlnu. Aha. Ježiš, ten zase chce na to. Pojď, šmudlo. Přemýšlím, že mě něco pípovat, to je dobrý. Takže, chystáš si spell vlastně. Na vlastně reakci, že když jeden ze spojenců začne útočit, tak to použiješ kouzlo. A já jsem přemýšlela, jestli jsem ti měla hodit na... Nenápadně. Pojď si ještě na nenápadnost. Dobře, dobře. Oh. Nice. Hladně jako kočka. Jsem pořád neviditelný, tak mi to pomohlo. Ale ti pomohlo, takže v pohodě. A navíc je tady humbuk a řev, a takže to cinkání neslyšej. Jasně tak. Musíš si to krásně umojosrtnit jako. Jsem strhla veškerou pozornost na sebe, no, tak jako tak... Mi děkujte, jo? Hele. Navíc jsem křičel ze zhora, takže... Nečekal, že něco uslyšel. No ani tak jako se otočili tím směrem, ale to už si bylo jinde. A tím pádem, jelikož jedinýho, koho uvidí, tak prostě je Aurora. A dva se prostě hnedka vrhnou, ty nejbližší po tobě. A dva vytahujou kuši. Ajajaj. Já ještě dřív, než jako zautočí, tak já jsem to čekala, že ke mně poběží, tak já jsem si tam samozřejmě okolo sebe vytvořila moji oblíbenou hračku. Štít. Klubíčko?
A klubičko dlouho nebylo. Kdyby se začala hrát s klubíčkem třeba. Ale normálně jeden, dva. Au. Oni se kají. Jenom za 8, ano. Jo, aha. Co chceš? Něco? Nebo tak? Ha? Víš, co je vtipný, že on sice hodil kryt, ale trefil se jen tak tak. Aha. Není kritický vždycky zasah? Kritický zasah. Já mám. Jo, jo. No jasně. Jo, ale ona má takže adamantiový zbroj, takže tím pádem na ní neplatí kritický zasah jako takovej, takže se počítá jenom obyčejný damage. Aha, ano, ano. A dva vytahujou velkou těžkou tuši, jako tuši. Ty vole, nechtěl bych dostat tuši. Tuši. A netrefujou se. Tak, tím pádem můžeš Aurora. Jo, jo. Ty to prostě vypadal jak v tom, že v Matrixu, ale já vytahuju svůj krásný meč. A sekám si po paní šéfovi. Naštvala mě. Uhlami. A dvakrát rovnou. 22 a 9. A druhá rána prostě se prosmíkla a ona... Mhm. V tom případě ještě takto a jdem si dát další dva útoky. Aha. 10 až 13. A trfá si jenom tím prvním. A ona... Tím prvním, jo? Ano, jenom tím prvním. No, no, já no, mě překvapuje. Jo, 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 takhle, jo, prvním. Jo, dobrý, v pohodě, nic. Jsem, jo, jako tou 22, jo? Dobře, a tím pádem ona vlastně dostane za 9, tak. Mhm, a může pokračovat, a pardon, jo. Protože já nevím, co dělat. Prostě si již krábla. Já jsem spustil trigger svůj. Jo, jo, ty jsi spustil trigger, on měl, ty jsi zautočila, takže on měl připravené kouzlo, takže může ještě kouzlit, než půjde Abaddona na, na řadu, ale rozmyslí si svůj fireball. Tak, kolikrát to budu házet, ty vole? Skoro až jako zemětřesení. Ke všem nepřátelským se rozjde trhlina. A snaží se jakoby strhnout k zemi s tím, aha, že jim dá Thunder a Radiant Damage. Aha. Podle toho, jak uspějou či neuspějou na konstituci ještě. Na kolika jako lidí to je? Kladivem do země. Na všechny. Kolika tady spal slot? 100. Čtvrtý? To je pátý. Dokonce. Ale je to kouzlo čistě paladinský, který pádím dostane až na 17. úrovni charakteru. Takže ano. Tak to je to stejné, jak Aurora taky dostane jako ty lepší kouzla, kdo ví kdy. No jasně, ale myslím, že tohle je čistě paladinský, to má přijet ten pes domain. Jo. Dobře, a takže no, já si... No prdele, kolik reci budu dost. Ale začneme těma většíma a ty menší uvidíme. Takže, jak to bylo? Takže já to musím nepřehodit, takže oboje? Oboje a plnej. Když nepřehodíš, tak dostaneš plnej a ještě seš prone. Lehneš na zem. Když tak přehodíš, tak dostaneš půlku jenom. Tak ten je normálně v bezvědomí, tenhle. Tam si dám jinou značku. OK. A takhle. A já se jenom přemýšlím, že se zkusím, ale nevím, jestli to vyjde. Jde to! Dobrý. To znám. Jaký triky tady zkouší? Jo, tak jako musím, ne? Nedáváte mi jinou možnost. Jde házet více lidma najednou. Nice. Takže já si vyberu vlastně všechny a můžu hodit najednou a nemusím toto... Perfektní, to se mi líbí. Takže tenhle je na zemi. Ještě, že to má takový dobrý značky. Tenhle dostane za půlku, což je tohle.
Proč je tam kvartr? Prdáte to vedle. Tak ještě jednou. Tak. A já si jdu vybírat... To museli přidat, ty kvartr. Já si právě říkám, jako, že to tam nebylo. Je! Yeah! A... Wow. Tak. A jdeme postupně. A spíš kolik mi to přehodil? Ty máš 16? 16, no. A to znamená, že jeden... Dva... Tři to přehodili, takže vezmeme si náhodně... náhodně všechny kromě tří a dáme si damage a uvidíme, jestli přežijeme nebo ne. A tady tenhle takhle. A můžu dát damage všem? Moment, uvidíme. Můžu! Yes! Můžeš. To je dobré! Aby to je úplně super, jako bych řekla pravdu. Wow. Ano, trošku... Trošku to zmizelo. Trošku jste opravdu zredukovali většinu lidí, co tam bylo. A nikdo to nečekal a tolik jich zemřelo. Já jsem říkala, co zdají. A prvý muž nám byl úplně stejný a byl blbej, no tak to si dělá, že se nám do... A já mám dojem, ale že umřeli i ten zbytek, protože jako tu, jako tohle jsou jako úplně, jo, umřeli i ten zbytek. A kolik byl ten damage? Hodně. 16 a 21. No, to je... Moc. To je moc. Moc na druhý. 37. Hrbíš se, mám ti to připomínat. Od koho? Ode mě. Ale nech si toho, jo? Nebo tě zabiju. A dobrý no, tak ty slabka jste porazili všechny. A zůstali tam jenom ti velcí. Ne, jeden žije. Já bych tu chvíli položil zbraň a utek. A... Dobře, takže máme tuhle seanci za sebou a Badon může hrát. Pardon. To je v pohodě. Ještě no, nevíte, co tam je v tom zbytku, víš? A Badon jenom tak jako kouká na ten nehorázný masakr, co se tady právě udělal. Proč? Otočte. Co to lidi je nebude zabíjet? Tady jsou těla na sobě, ty musí brát pěkně hnusně, tyjo. Propálený, problesknutý, to musí vypadat odporně, celý od krve to tady vůj. Takový hřbitov, ty vole, tak... To musí vypadat strašně tady v tuhle chvíli. Takový jatka! No právě. Moc krve tu není, spíš jsou jako popálený od blesku. Jenom, dobrý! No. Tak se z nich trošku kouřím. Je tady teplej, no, cítím to. No, no tak vše je dobrý. Jo? Jo? Jo. Okej. Okay. Čekáme na tebe. Aha. Já myslel, že ještě něco bude. To mě trošku překvapilo. Dobře. No, myslel jsem, že to bude až za chviličku, ale tak jako dobře. Z vrchu vlastně ještě. Jak je tam dat, aby byli tak jako... Neviditelní? Ne, ale že oni jsou jako nahoře. Jo? A tam je takový... Tak tam je to číslo. Je tam taková ta šipička nahoru, no. Když si klikneš na ten token, jo, tak tam je takový to. Co se tam... No, najde to být. Jo, my to vidíme. Jo, to je takhle nahoře nad tím. Jo. Jo, oni jsou nahoře na hradbách. Byste věděli, no. jakože takhle. A... To dáme takhle. Ale ono stejně jak jede ženština.
Jede ženština vedle Aurory, ta prostě se zvedne. Hnedka se zvedne, se koukne prostě na to a Bert vlastně stojí uprostřed těch těl. Promiň. Ale je to pravda, to není proč se omlouvat. Ona se jako zvedne, se tak koukne a... Můj popele, pojď ven! A normálně z těch dveří, oni se úplně, nebo ne z dveří, z vrchu té věže, co je vedle vás, tak vyrazí obrovský řev a z té věže, ze střechy, vylítne obrovský tvor. Tvor, jehož tělo je lvovité, ale má tři hlavy. Jednu dračí, jednu beraní. Jeho křídla jsou taktéž dračí a začne nad váma kroužit. A malá chiméra, tady, já vám dám obrázek s dračím ocasem. Lvým tělem, kozíma zadníma nohama, nebo to je beran, nebo co to je? Vyhrajem za pokusy na země. Co? Tohle si pěť asi beraní, no. To vypadá jak beran. Ale by zajímalo, teda... jak zní, když zařvou všechny tři dohromady. Jako orchestr. To nechci slyšet. Můžem si to rozdělit, někdo bude bečet, někdo hvát a někdo hvát jako drak. Ale všichni dělají B na jednou. Proto ti to je nejstarší? Jak víš, jak zní drak? Jako, drak může dělat ki ki ki. Takže tohle tak jako začne proužit nad váma a přidává se do boje. Malá chiméra? Maličkatá. Je větší než já? Ano. No tak to je skoro všechno, ale jako... To je prostě chiméra. Vole, proč hraju hobita? A krouží zatím ve vzduchu nad váma. Já dám tam 90, tak. A tím pádem je, to byla akce vlastně... Nezmizela z tabulky? No ji tam nevidím teď. Nezmizela, je tam. Je tam. Jo, já jsem slepý. I pod Endym. Nic jsem neřekl. Pod Abaddonem. Dobrý. Se zvedala, dělala to a Mrkven může. No. Já jsem, teď mám prostě trošku rozhozený sandálík. Hele, u ty Aurory ty dva jsou tak nějak jako dole? Tam... jsou docela všichni takový poškození, jo. Tam zůstala jenom ta kapikánka. Kapikánka je na nohách. Jo. Dobře, v tom případě na paní kapitánku zařvu nesnesitelným zvukem. OK, tak asi ne. Jajaj. Zakřičím nesnesitelným zvukem přes Dissonant Whisper na... skoro maximální úrovni, to znamená na čtvrté úrovni. Ty malá potvora, no dobré, ty velkou potvora plus mojí kamarádku, jinak se vsléknu. V tu chvíli se objevíš. Je to jasný. Musí nadhodit 15 na moudrost. A normálně jí začíná hodně bolet hlava. Takže dostane 25 a musí utéct. Musí. Já vím. Jo, tak říkáš utíct, jo. Ale ne, vlastně nic tak. Ne, nic nemám, pohodě. Můžu utíct. Musí, jo, okamžitě hrát. Musí okamžitě, takže ona utíká. Ej, já nechci nikoho vidět nahýho! A běží prostě a zasekne se v roh, no já nevím, jako... Možná může ještě... běžet jako k těm stanům. Může běžet normálně, to není jako, že máš volka a zastavíš se od zeď.
Ona může být, že tam kam jakoby prostě no. Co jakoby nejdál jakoby od mrkvena, že jo, no. Ale jakoby jedno jakým směrem, už to si může vybrat, že jo. Nesmí skočit vyložen do nebezpečí, neskočí třeba do lávy, do ohně, to neskočí. No, tak tím pádem aspoň sám. Za svý kamarády. Auroro, bojuj, ty to zvládneš, protože vím, že jsi docela dobrá. Takže jsem tě inspiroval. Vím, že jsi docela, vím, že jsi docela dobrá. Ale největší uznání od mrkvena, jo? Jsi dobrá, docela. Docela. Tím pádem mrkven skončil a jedou lučišníci nahoře, kteří vlastně vidí, vytahují své luky. A hnedka prostě střílí na uprostřed náměstí stojícího Birda. Takže 6 útoků do tebe. Proč není? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Když je to stejný, tak se trefí, že jo? Aha. Musíš mít menší, no. Au, teda. Au. Nečekal jsem, že na mě budou střílet z hora, tak 3 šípy prošly, no. Mhm. Dobře. Protože jdu poslední skoro. Co? Protože jdu skoro poslední. Protože máš full nejmenší damage. Dexterity, to je evidentně. Full damage. O tom bych se hádala, ale... Tak začínám být jako jehelníček. Jo, a z Brda prostě tak trčíjou teďka šípy na všechny strany. A tím pádem ale stejně jak jedeš. Už můžeš, oni víc neudělají. Oni jsou paka. No. Ale já jsem zapomněla na toho jednoho a ten jako... Ten ještě otřesen. Ten je otřesen, ano. Dejme tomu. Jdeme ho řešit. Jeden člověk nic nezmění. V tom případě... Kde to mám? Ten... Prosím. Jenom koukám, na kolik je to postav. 3 creatures. A Badon se stejně ještě nezviditelný, že jo? Ne, ten je jedinej takovej mimo zatím. Mhm. Možná už já teda vyšel. Poprosím Tora o pomoc, tak se podívám jako do nebes a pronesu modlitbu a na nás 3, který už jsme vidět. Mhm. Tak použij 8. Což vás vyléčí o 10 a zvýší vám maximální životy o 10. Ty už to máš na 10? No. To když jako to se zvyšuje opět za každý level. Spell slot. Jo. Spell slot, jo. Pěkný. Takže všem? Aha, a přesně na tohle se dají použít efekty. Jo. Já to třeba nemůžu, to může jenom GMko. Ono to píše, že to může jenom GMko, a to se uděláme potom, to pak... Jo, já to povolet. Zkusím potom nastavit. Jak nemáš masnější tušku? Jak masnější tušku? To si to napiš vedle, to jsou dočasný. Já vím. To maximální, no ale... Uh-huh. Nebo dočasný. A nevím, tím pádem ty se vyléčíš a... A to je akce a zůstávám stát tady, no, protože už jsem stejně pod hrozbou jednoho z vojáků. Mhm. Tak mám připravený kladivo a štít. Mhm. Takže jde naše chimérka. A je. A ta prostě, ta krouží nahoře, tak si vybírá nejštěvnatější soustíčko a prostě jako jít do koček, tak si zkusí kousnout do mrkvena. Tím, že jsem tlustý, nejsem jako šťavnatý, jo? Jsi šťavnatý právě. A nemáš tolik plechovky na sobě? Ano. No já jsem docela naturální, jo? Mhm. Takže ona tak jako přiletí jako nad tebe a rovnou jednou hlavou si do tebe kousne
Ano. A druhou hlavou tě potrká. Tak vůbec mám ty obrany. Aha, je 20. A třetíma drápama se netrefí a zlomí si evidentně nechtík. Takže ty si tam uber, co tam máš. Mám to napsané. Máš to napsané, takže vy vidíte, jak ta chiméra se tak jako napřehovala těma drápama po Mrkvenovi, ale Mrkven byl asi nějaký jako prostě zrovna uhejbací náladě, takže mu uhla. Ona se takhle napřáhla, zadrhla se o jeho zbroj, zasekla se jí noha, udělala kotoul a skončila za Mrkvenem na zemi. Jsem prostě dobrý, já to říkám pořád. Lež. Tak. To byla chiméra. Která teďka leží před Mrkvákem na zemi. Yes. A veteráni hnedka jako prostě... tak... Jako to jsou ti ležící furt, jo? Co jsou vedle Aurory? Tak ty jako se tak jako sotva úplně se tak jako zmátoří a koukám se na ty mrtvoly a zvednou se na nohy a řeknou se jako to... Tohle je špatný! Šéfová zdrhá! Co mám dělat? Jako zkusí od Aurory utéct, ale nevím, jestli tam mi to dovolí. Já ho nechám. Když vidím, že chce utíkat, tak já do něj zbytečně nemlátím. Jo, oni tak jako právě zdrhají kolem Mrkvena a ten jeden chce Mrkvena zhodit do jámy venku. Mm-hmm. Aby prostě mohli kolem něho proběhnout a utéct kolem tebe. Takže já si hodím na atletiku a ty si můžeš hodit na úskok. Ty si chceš uskakovat, tak si hoď na dex save. +5, takže 20. Maně, ty jsi to ustál. Je dobře. Vyskočil jsem trošku bokem. Uskočil spíš. A oni běží dál teda, si říkal? Nebo? Oni chcou běžet dál kolem tebe. Tyhle dva zdrhaj. A na Mrke? Vrhnu se pak za nima. Půjdu do nich. No takže oni utečou asi až sem. Tak, ahoj Zefi, děkuju, že mi strkáš svoji prdelku do... Co? Co chceš? Co? Yes, pojď. Je, tabak si DM-ko, hele. Změnila jsem rasu. Půjdeš hrát s náma, Teďka tam máme chiméru, víš? Ale dva ještě veteráni tam jsou. A ti dva veteráni, tedy jeden se normálně takhle jako ožené po Birdovi a svý zahodí prostě kůžujata svý meč a dvakrát si sekne mečem. Evidentně se netrefí, takže je to jedno a ten... Nový brnění. A ten druhý, jako on ležel sice na zem, on se zvedne, ale on dělá takovou zvláštní věc, on běží k těm dveřím, tady vidíte vlastně dveře, velké dřevěné dveře, prostě zadělané rámem. A ona se snaží se je otevřít. Tak, Aurora může jet. No, Aurora samozřejmě nechala tam ty dva utíct, protože jako nechtěla zbytečně do nich švihat. Nebylo to potřebné, vzhledem k tomu, že utíkali. Mm-hmm. Ale já použiji Heimdalle, propuš mi svou sílu. Použiju tohle, Magic mm-hmm. Weapon. A mm-hmm. rozeběhnu se k té chiméře. Mm-hmm.
a prostě si do ní dvakrát seknu. Mhm, máš výhodu. Je na zemi. Jo, takže 19 a 15. A s oběma se trefíš. Mhm, dobře. A to je asi v tuhle chvíli všechno, co můžu udělat. Takže... Ona se tam pod tvýma nohama úplně tak jako mlátí ze strany na stranu. Mhm, tak. Může Andy. Abaddon. Ano. No, já si pozdechnu a jdu sem, schodím za sebe tu neviditelnost. A otočím se na tu ženskou, namířím na ní rukou, kde září oheň a říkám jí odvolej svou stvůru a řekni ostatním, ať schodí zbraně. Nenech víc svých životů a životů svých lidí vyjasnout nadarmo. Co jsi koukl? Na přesvědčování? No, ve skutečnosti ano, snažím se jí přesvědčit, spíš než to zastrašit. Tyjo, charismatické jak svině, jako. Ale vám zrovna dneska vám to přesvědčování nějak jde, jo? No, já se nedivím vzhledem k tomu množství těch mrtvol tam, jako jo, k tomu masakru, co se tam stal. A ona se tak jako... Hej, nechte nás bejt, klidně si to tady osídlete jako sami, já tohle nemám zapotřebí. Moje oblíbená věta, já tohle nemám zapotřebí. Vím, že moje NPCčka to říkají nějak hodně často. Nemají to zapotřebí. A vlastně jako skloní a jenom říká, tak nás nechte jít. Prvně si popovídáme, pak můžete odejít. Já vytáhnu čajovou sadu. Popovídat, já tady si s nikým povídat nechci. Nechte nás jít, můžete si tady vzít, co chcete. Máme otázky a ty potřebují být zodpovězeny. Jaké je to součást dohody o vašem životu. Jaké otázky? Odvolej svou stvůru, až ostatní zahodí zbraně, popovídáme si. A něco řekne drakonicky. A ty vlastně jako tomu rozumíš, takže... Jo, slyšíš jenom jako něco ve stvu, odleť pryč. Chiméra se jako zvedne, roztáhne křídla a vyletí nahoru a odletí a sedne si nahoru na věž. Jinak jedem pořád dle iniciativy, nebo teďka už ne, protože už se povídá. V tom případě, jak jsem viděla, už jak Abaddon si byl začal vyjednávat, tak už jsem sklonila zbraň, aby to jako vypadalo, že abych ho trošku podpořila v tom, že fakt nechci útočit. Už. Mm-hmm. A jdu k němu. Dva maníci furt zdrhaj? Ano. Zbytek bojuje? No, zbytek už tak sklání zbraně, jako. Ale oni furt zdrahají. Ano. No tak oni zas tak jako neslyší, že? Co se děje vevnitřek. Já je zkusím dohnat a osadím do ty škvíry. Takže... si hodíš na atletiku? Můžu! Můžu. Takže jediný mrkven zůstane v iniciativě, rozumíme. Ne. Ale tak já si hodím teda na atletiku, tu mám novou. 6 plus 7, to je 2, co je to, počkej, co? to je 13. Dobře. Zvláštní, ale oká. Vyhl se ti. OK. Zdrhaj dál. Tak já nechám utíkat. Nebudu tam asi honit. A ona teda jako se tak otočí. Co máte teda za otázky?
Doslechli jsme se, že tady obchodujete, či spolupracujete s jistým nekromantem, který si tu schovává své nemrtvé. Kdo to je? A s jakou dohodou za vámi přišel? Na tu chvíli, když už se chystala vám odpovědět, tak týpek u dveří opravdu sundal petlici. A jenom zevnitř té věže slyšíte mručení, takový Okay. A já se tam rozeběhnu a zkusím petlici zasadit zpátky. Zabránit mu v tom, aby ty dveře dovo otevřel. A vlastně ty si jenom škvírou zahlédla vevnitř skupinu zombíků a obrovských ogřích zombí, jak jsou vevnitř té věže. Dobře, ty pitomče, nech to bejt. A zkusím to, on to otevřel úplně, nebo se mi to podařilo zabouchat? Chtěla jsi to zabouchnout? Zabouchnout a zasadit tam zpátky tu petlici. To bys ještě stihla. Dobře. A jsi každopádně přiběhl na pomoc, jak jsem zahlídl, že je otevřel. A zůstávám stát u těch dveří a odmítám tam kohokoliv pustit. A ten typek, co to otevřel, ty dveře, tak splane z ničeho nic. Rozpal kov, jej. Nepotřebuji rozpálovat kovy. A hoří. Ten je mrtvej, no, jako, to jako se ani nemusíš ptát, jo, jako tolik životu nemá. Ono ve skutečnosti, já nevím, proč to furt hází tu druhou, ono to jenom ten první sedí. Jo, ten druhý je pak ten damage overtime, když to failne, dobrý. 39 je ten damage, co dostalo. Ale ono i tak, víš, jako... Jasný, to je v pohodě. Tohle já si jako tak... promnu to čelo a říkám, řekl jsem jasně, že dost neschodí zbraně, zemře. Je to však jenom pustil petlici! Ano. No, a za těma dveřma s tou petlicí je hromada nemrtvých, že jo? Aby nás přepadli, že? Já jsem proto, abychom vyjednávali. Ovšem nehodlám tady být za idiota. A já jenom jako, sice jste pěkně jako tady s nima vymáskali, ale evidentně můj muž, myslím jako muž jako podřízený, ne jako muž jako manžel, jako muž, jo. A no, to je jedno. A můj muž držel petlici, zrovna mu vypadla z rukou, pootevřeli se dveře, nemuseli jste ho za tohle zabíjet. Jak mám jasně s váma vyjednávat, když vím, že nás stejně jak zabijete? To není pravda. Oce, já vám nic neřeknu, hotovo, a mlčí. Jasně, on se snažil tam zadat, určitě se snažil tu petlici tam zadržet zpátky, když tam běžel, ještě když jsme bojovali, že? Ale tohle nemá smysl. Buď mě zabijte rovnou, anebo nás nechte jít. Stejně jak nás zabijete, tak co? Tady to vidím, zabili jste jednoho z mých mužů. Protože nás vystavil nebezpečí. Neuposlechl dohodu, to je jednoduché. Jakou dohodu? Vypadla mu petlice s rukou. A proč se ji nepokusil zavřít znova? Proč zdrhal pryč? On nezdrhal pryč. Já jsem si ho dala bokem, abych mohla otevřít dveře. A to bylo moje, protože to bylo Demkovský, protože to jsem tak jako... Aha. Já jsem myslel, že zdrhá potom. Proto jsem ho zapálil. Ne, on nezdrhal. Ale zhořel. No, no. To je jedno. Zajímavé, že mají Abaddone za dveřma hromadu nemrtvejch, jen tak jako schovaných. No vždyť to je, o čem se bavíme tady. My jsme tu kvůli těm nemrtvejch, ne kvůli vám. Přesně tak. Tak nás pustě... Takže pokud z vás neumře, tím líp. Jak vám mám věřit, teďka jste zabili nevinného muže? No, o nevinnosti se tu můžeme bavit dlouho, ale tím, že přepadáváte karavany, nemyslím si, že kdokoliv tady je skutečně nevinný. Hej, vy ostatní, vy tady zůstaňte řeknutý ženský, a vy ostatní vypadněte odsud. Tak jdu, no. Brkvene, ty to taky zůstaň. Okej, okay, tak jo.
Máte možnost teďka odejít. My se tady promluvíme s vaší šéfovou, ta pak taky bude moct odejít. No ti hnedka jako prostě jako mizí, jo? Ty se ani na to. Čau! Navida. Nikdo další nemusí umřít. Kromě těch nemrtvých, ty pravděpodobně... No. Takže znova, kdo je ten muž? A s jakou dohodou za on přišel? Hele, já o něm nic nevím. Přišel, že chce pohlídat tady tu věž, aby se nedostali pryč. Že chce zaútočit na Leylon a mám je tady hlídat. Slíbil mi za to bohatství. Jak vypadal? Měl nějaké jméno? Chtěl by se nějak oslovali? Jak před jakou dlouhou tu dobou to bylo? Je to už delší dobu. Tam 10 den tady to bylo. Přišel jednou za mnou a mám tady jako... Budovala jsem si tady... Pár lidí se kolem mě schraňovalo. Já si budovala moji menší organizaci, kterou jste mi evidentně teďka rozprášili na kusy. Slíbil mi, že se, když se postarám o ty jeho zombíky, tak prostě nás nechá pokoji, dá nám bohatství. Ale tak nudili jsme se, tak jsme začali útočit na lidi, no, tak jako, co? Takže jste byla taková školka nemrtvých. To prosím. Školka nemrtvých. Jste možná tak nemrtvej. Teď nějak, až se tohle dozví, tak to nebude dobrá. On nás pokára. To odpovídá jednu ze tří otázek, na kterou jsem se zeptal. Měl jméno nějaké? Jak vypadal? A kdy říkal, že se vrátí? Neříkal, že by se vrátí, že prej se ozve. Máme tady držet. Byl to kněz jméno. Mirkula. A já teďka hledám jméno a já jsem ho zapomněla. To by zní jako, že bychom to možná na něj mohli počkat, ne? No a víme, kdy dojde. Můžeme tady čekat týden. To je pravda, jenomže... Jak se vám měl ozvat? Jakým způsobem? Vždycky přicházel v noci. Každý den? Ne. A poslali před 10 dnem. Od té doby se tady neukázal. Tak má to nějakou práci. Ale můžeme udělat, aby přišel. Nepředbíhejme. Ještě tady máme něco na vyřešení. Neříkal, kde bude přebývat. Nedal vám nějakou možnost ho kontaktovat? Ne. A jak vypadal? Takový starý, bledej, černé kápy vždycky chodil. Něco bližšího. Člověk. Wow. Pak já vím, měl peníze. Zas tak si ho neprohlížím. Žádný jizvy, žádný to. Bledej starý člověk. Starší než já? Vousy, něco. Ne. Ne. Mě docela překvapuje, že věříte někomu, kdo jako vyvolává nemrtví. To samo o sobě je dost... Ale za peníze se dělá. To je jednoduchý peníze, stačilo jenom hlídat dveře. Když vám dám 50 zlatých, sleknete se? Co prosím? Vy jste říkal, že za peníze uděláte cokoliv. Ne, tvůj, normálně ti fakt vplivne do tváře. To má hodně velký. Vrkvené. Už. Lže, takže jí nemůžeme věřit. Je to jméno. Ha! Tak. A třeba takovýho černýho draka jste tady neviděl náhodou, tak jako prolítnul. Vlastně zelenýho. Draka jediný, co tady lítá, je můj mazlíček. Ularan Mortus. Ano. Zajímavé jméno. Říká mi to jméno něco, je to nějaký známý nekromancer nebo něco? Kámoš vedle. Ne, ale třeba si už to není někdo, si zapsal do historie nebo tak.
No. Když vás jen tak necháme jít, co hodláte dělat? Evidentně zmizet odsud. To byste radši měli. Poleto je tady velký drak někde, který ho pravděpodobně pomáhal vyvolávat váš kamarád, který vás tady nechal hlídat zombíky. A nebude to dobrý, pokud přiletí. Takže zmizte pryč z tohohle. Ještě jedna otázečka. Okrádali jste karavany, ano. Zabili jste přitom někoho? Ale k čemu by byli mrtvoli, jo? K jídlu? Jdete. Věříš jí? No, věřím jí, když se podívám na ten, jak odpověděla. Výraz tváři. Si hoď na inside, jako. Až ho najdu. Ty krása. Průhledná jak čírý sklo. Ale, tak jako, dokážeš si věřit, že převážně okrádala, že jako podle toho, jak i vypadá, že se snažila jako si nabrat peníze a tak, jo. Mm-hmm. Ale jako přímo vrah vražitkyně asi jako nebude. Jakože... To je fakt jenom bandita, co jde po penězích, no. Není to prostě asasin, jo, jako který prostě zabíjí jako pro všechno. Dobrá. Otázka, jestli zabila třeba i náhodou. Životu bylo ztraceno už dost, nebudeme zbytečně. No. Době další. Poslední otázka, co mám já, kolik je nemrtvých tam je? A je tam ještě něco jiného, krom nemrtvých? A je jich tam dost. Tak když to necháme nevím, jako já je nepočítala. Mhm. Ale já jsem byla ráda, byly zavřeny dveře, nedostali se ven, konec. Já mám jinou otázku. Tam nahoře z té věžek, tam vyletěli havrani. To, tam jako se dávají havrani normálně, nebo... Jo, usidlilo se tam v obrovský hejno havranu. Dobrá. V tom případě asi vše, Abaddone? Ano. Zmizte odsud. No maně, za ní se peláší doslova. Co, potvůrka letí za ní? Otvorka letí za ní, ano. Ale když tím nemrtvé necháme tam zavřené, myslíte, že časem umřou? Ne. Asi možná by se rozpadl, když bychom zabili toho, kdo je vyvolal, ale... Udělal bych stejnou akci jako s těmi, jak se jmenovali, těmi prostě bandity ve městě, otevřete dveře, já tam hodím světlo, zase zavřeme dveře. Jaký má bandita má ve městě? Ten schořelý barák. Jo, tohle, to, co jsem musel druhý den uklízet, jo. Tak tady to aspoň nemusím uklízet. Tady hlavně... Počkej, ale jsme si jistí, že tam mezi těma zombíkama... Dobře, je to velice nepravděpodobné, ale že tam není něco živého. Něco, co by jsme jako... Abaddone, připrav se. Chtěli, aby to přežilo. Že by tam přežilo něco. Co, já pomalu sundávám ty věci. Třeba skladiště nebo něco. Jsi připravený, Abaddone? Jsem. Jakmile je Abaddon připravený, tak já otevírám dveře do kořán a nechám tam Abaddona vpálit světlo. Granáta. A se to snažím zabouchnout za sebou. A tam házím si Cunning Radiance. Někam jako uvidím prostě dozadu. Dejme tomu, že to kus postunu, aby to netrefilo Auroru ještě a tam pořádně je to. Žime křík. Já bych tam měl vidět. Zavřel dveře. No právě. To je v pohodě, pokud tě to trefilo, tak jako whatever, prostě jsi to tam hodil, tak jak ty to... Já jsem tam neviděl pořádně, že jo, protože tam mám nižší dohled, než bych měl mít správně. Slyšíme křík z těch dveří? Já bych chtěl, proto srandu, já si to můžu si hodit? Jo, můžeš, jasný. Pardon. Hoho. To je skvělá fičura, jako. Ona hodila i za mě. Proto, ty se tam vynechej, jo? A ty jsi si za mě zaklikla. Proto,
Já jsem vybrala celou místnost, víš, jo, a ty jsi jasně. Tam na rohu, jo, jako. Jasně, no, já vím, prosím tě, v pohodě. Ouk. Učí 16, takže jeden, no, Oni stejně jak časem, to drží jak právě, dlouho. Právě, 10 minut. No, takže oni s časem stejně jak vyhořijou. Já jenom přemýšlím, kolik oni mají životů. Prčíc, ty mě tam vždycky vlezeš, jak tě od to? Za bossem prostě pryč, no. Dík. Oni přijeli tlačit konáč proti zranění. A za to už jsme probírali, dík. Poprvé slyšíte bere strašný křik, po druhý slyšíte strašný křik, po třetí slyšíte strašný křik a po čtvrtém křiku už se přestává všechno ozývat. Takže už jsou mrtví. No, já tam jdu zpátky k těm dvířkám. Já jsem povod stoupila, aby mohl trefit, jo. Otevřu a nakouknu tam, abych zjistila, kolik jich zbylo, jestli něco zbylo vůbec. Nezbylo nic. A vidíš tam krásné čtyři dračí hlavy, jak se tam krouží okolo sebe. Je to dobrý, je to čistý. Tak já lusknu a ukončím to. Vypečená místnost. Já by se toto prohledat, třeba to měli něco zajímavého. Ano, tohle kouzlo není nic ostatního, krom zvířat. Já jdu... Jako tady ty dveře... Já už bych to možná dneska ukončila, prohledávání necháme na příště. Já se sednu k ohni. Už jsme stejně si slíbili, že budeme hrát tak 3 hodinky, takže máme 11:30, takže teďka je asi nejlepší čas to ukončit. A máte to tady jako vymydlený doslova, prostě vybitý. Já bych řekla, že jsme trošku přebarvili podlahu. Nejenom. No, to asi jo. Nejenom. Druhá půlka mapy je druhé patro, kdybyste chtěli vědět, jo? Tam je druhý patro, dobře. No to jsou hradby, jako kdyby. Já jsem to měl zazumovaný, co mluví. Jo, tak jenom kdybyste se podívovali, co tam ještě je, jo. Takže takováhle malinkatá věžička, nebo tvrz. Máte skoro za sebou, příště necháme na prohledávání a vrhnete se na další věci, co budou dále. Že to pokládám. Takže tak. No, nakonec teda chrámová, bronzová chrám dračice se nekonala teda co? Možná příště třeba uvidíme. Uvidíme příště, co bude. Naskytla se jiná příležitost, šli jste na druhou stranu, no. No samozřejmě, byli v ohrožení Notičkovi, no tak tyko, halo. Přesně tak. Jo, takže... No, vidíš, jsme se jiná zeptali. Takže doufám, že jste si to dneska užili. Sledujte nás, lajkujte nás, mrkev, kde všude nás můžou sledovat. Na Facebooku, na Instagramu, na YouTubeu. Všude tam hoďte like a odběr, prostě každá služba si to nazývá jinak, jak ocasové. Na Discordu se připojte, abyste mohli komunikovat jak s náma, tak s naší celou komunitou. Často se tam dělají nějaké one-shoty a tak dále. A nově máme i audio služby, jako je Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Lolo Podcast, všechno možné. Lolo Podcast? Já nevím, tam to je spousta. A všechno najdete pod těmi odkazy, co jsem teďka vyhodil bot. Přesně tak. A v pondělí začínáme novou sérii Zapovězené země. Budeme všichni? Skoro všichni. Tak, budeme všichni. Dostala jsem skoro všichni. Skoro všichni, no. Naši skoro hrdinové, skoro všichni. Skoro umřou. U skoro nové, ze skoro nového systému, skoro nové série, u skoro nového systému. Skoro všichni. A skoro všechny nové postavy. A skoro všechny nové postavy. A v naší další skoro kampani. Nebojte, za chvilku nás to skoro přestane bavit. Já si taky myslím. Možná. Tohle zrovna sedlo. Některé vtipy ti nepřestanou bavit. Postavy a na jednu starou novou. Že? Jo, takže... Určitě se těšíme, takže můžeme mávat a mrkev může vypínat a těšte se na příště. Mně se nechce, budete mávat tak dlouho, dokud to nevypnu. Usiv a mávat, vypni to, vypni to. Já to nevím, protože Abaddon nemůže... A máváš, Andy, máváš?